To byl Kristián Hejdánek ze Základní umělecké školy Broumov, který na úvod tohoto druhého panelu zahrál znělku broumovských diskuzí, kterou zkomponoval hudební skladatel Aleš Březina. Děkujeme, Kristiáne. A na dálku děkujeme také panu Březinovi. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Mé jméno je Hana Valentová a předtím, než pozvu na pódium moderátorku druhého panelu letošních broumovských diskusí, tak mi dovolte, abych vás přivítala jménem našeho organizačního týmu. Vítám vás, diváky v sále, i ty, kteří se na nás dívají na streamu České televize. My jsme moc rádi, že vás tady je tolik. A jsme také moc rádi, že naše konference je, když se dívám do vašich řad, přirozeně mezigenerační. Ono už to zaznělo na úvod toho prvního panelu, že v publiku broumovských diskuzí je také řada studentů a studentek. A já bych při té příležitosti znovu ráda zmínila, že každoročně udělujeme studentkám a studentům na broumovských diskuzích stipendia pro účast. Vítáme účastníky z celé České republiky a kromě toho, že studenti se účastní tohoto hlavního programu, tak zároveň zítra je čekají dva workshopy, které budou téma demokracie a dialogu znovu rozvíjet. Takže, protože se jedná o každoroční akci udělování stipendií, tak bych o tom ráda řekla vlastně vám všem, kteří jste tady, pokud máte ve svém okolí nějaké středoškolské a vysokoškolské studenty a studentky, tak budeme rádi, když jim o broumovských diskuzích řeknete a když třeba příští rok se stanou našimi stipendisty. Tou podmínkou pro získání stipendia je napsání eseje na jedno ze tří témat, které je spjaté s tématem konference, a pro nás je vždycky velmi zajímavé v těch esejích zjistit, jak o tématech konference přemýšlí mladá generace. Vedle toho bych vás ještě ráda upozornila na další program broumovských diskuzí. Vy si ho můžete přečíst v konferenční brožuře, ale ráda bych zdůraznila, že se snažíme, abychom program přizpůsobili všem věkovým skupinám a třeba abychom umožnili návštěvu konference i rodinám s dětmi, takže teď například v klášterním skriptoriu probíhá program pro děti, aby rodiče třeba mohli být tady v sále a děti mezi tím měli zajímavý vzdělávací program v prostorách kláštera. Takovou další aktivitou, které se můžete zúčastnit i vy, třeba cestou po konci tohoto panelu, tak to se odehrává ve zdejší dětské galerii Lapidarium, kde probíhá zajímavá výstava, více si o ní můžete přečíst v konferenční brožuře, a ještě cestou odsud ze sálu Dřevník po skončení tohoto panelu bude výstava otevřená, takže milovníkům umění nejen pro děti doporučuji se tam zastavit. Ráda bych vás ještě pozvala na zítřejší dopolední panel, který se bude věnovat tématu dialog a politika, protože my se snažíme, aby broumovské diskuze měly dopad i do politické sféry a abychom se tady bavili i o tom, jak dialog ovlivňuje politiku. A hosty budou Olga Richtrová, Aleš Juchelka a Jaroslav Zajíček. Bude to taková debata, kde chceme zdůraznit i evropskou perspektivu dialogu, takže pokud ještě nemáte vstupenky na zítřejší program, tak stále je možné si je pořídit třeba už teď po konci tohoto panelu na naší recepci. Tak a teď už se blíží čas, kdybych ráda předala slovo těm, kteří budou aktéry našeho druhého diskusního panelu. Ještě zmíním, že partnerem tohoto panelu je nadace OSF. Řeč bude o tom, jak vést dialog v soudobé demokratické české společnosti. Možná se dostaneme i na nějakou evropskou perspektivu. Uvidíme. Bude to záležet i na vás, protože vy budete mít opět dost prostoru pro to se ptát, tak neváhejte této možnosti využít. A teď už mi dovolte, abych pozvala na pódium moderátorku tohoto panelu,
publicistku a redaktorku deníku N, který je také jedním z našich hlavních mediálních partnerů, Renatu Kalenskou. Dobré odpoledne a předávám vám slovo. Dobrý den. Já na úvod nebudu zdržovat nějak dlouho a rovnou si pozvu své hosty. Igor Blaževič, zakladatel festivalu Jeden svět a dlouhá léta pracoval v Člověku v tísni. A další host je Jiří Havelka, filmový divadelní režisér. Třetí křeslo máme zatím bohužel prázdné. Zaplní ho psychiatr Tomáš Rektor, který bohužel se zdržel na dálnici, ale snad tady každou minutu bude. Pojďme se bavit na úvod o rozdělené společnosti, protože ta velice úzce, bytostně, živelně souvisí s kvalitou dialogu, pokud vůbec nějaký probíhá. Jak jsme rozděleni, pánové? Já si nemyslím, že česká společnost ještě rozdělená. Jako česká společnost může být rozdělená, jako jsou tam takové v podstatě důležitý, ještě nepropasty, ale důležitý rozdíly, jsou tam důležitý vzájemný nepochopení, je tam z spoustu důvodů, jako ten předchozí panel zmiňoval řadu z nich, jeden nezmínil, a to jsou to, co se děje v sociálno-ekonomické sféře, jako která, já si myslím, je ten hlavní nástroj, který vytváří jako té prohlubující si rozdíly ve společnosti. Jsou tady dlouhou dobu veřejným prostorem dominovali politický reprezenty, který tuto společnost rozdělovali a výrazně jakoby tomu přispěli, že ta společnost vypadá rozdělenější, než si já si myslím objektivně je. Česká společnost, já se většinou pohybuju v zahraničí, já se pohybuju v zemích jako spíš na východ a na jihod České republice, takže jako trochu přináším do toho i ten komparativní pohled a možný a z toho vycházíme dobře? Díky tomu jakoby můžu říct, jako, že Česká republika je ještě na tom dobře. Česká republika je ještě pořád něčemu, čemu by já řekl Hobbitland. Jako, ne celá Česká republika je ten Hobbitland, ale vy tady ještě furt máte jakoby, v podstatě hodně jakoby, toho Hobbitlandovského. To znamená hezká krajina, nepříliš náročná na lidé, jakoby ve kterém ještě veliká část té společnosti si dělá tu svoji práce jakoby s tím jakoby svojím schopnostima, které má, jakoby zároveň jakoby nepřežené to a potom si sedí a jakoby pije si to svoje pivo a jakoby kouří si tu svoju fajfku a kouká se do té svojí hezky zahrady, ve které jakoby ten plot ještě není příliš vysoký, takže jakoby v podstatě někde nejste na tom tak špatně, ale v pohybu v světě jsou síly, jakoby, které ten svět jsou udělali hodně nebezpečným. Jako ten Hobbitland v tom jakoby nebezpečném světě jakoby v podstatě nezůstane tím, čím dnes je. Když si líčil, jak tady pěkně žijeme, mně to připadalo, jako kdyby si líčil, jak probíhaly víkendy za totality. Takové to, že každý si vypije to svoje pivo, obhospodaří tu svoji zahrádku. Souhlasíte, Jiří? S tím, co tu zaznělo? No tak bez pochyby nějaký dědictví jako normalizačních víkendů tady asi přetrvává. Já jsem si vzpomněl, že když jsme s Davidem Dvořákem psali ten scénář druhého filmu Mimořádná událost, tak on pořád říkal, že to je malá tragédie ve Velkém Hobitíně. Takže vidíte, jak to asi tam něco takového na tom je. Ale no já nevím, já myslím, že rozděleni jsme, protože to je každá společnost přirozeně, že jo? Je spoustu nespochybnitelných jako měřitelných hodnot, na základě kterých jsme rozděleni prostě genderově, věkově, příjmama, hodnotově. A teď, co mám pocit, že se děje, že se vlastně těch dělítek nachází víc a víc a trošku nesmyslně se propojou mezi sebou nesouvisejícím způsobem jako obsahově, ale především tím, abych byl v opozici vůči něčemu, no.
A to asi o čem, proč tato konference vůbec vznikla, je, že ve chvíli, kdy já jsem přesvědčen, že jsem na té správné straně barikády, ten druhý je taky přesvědčen, že je na té správné straně barikády a jako odmítáme nahlídnout to očima druhýho, což tuhle schopnost prostě máme, ta je potvrzená neurologickými výzkumy, zrcadlovými neurony, že my máme schopnost prostě empaticky nahlídnout, že jinak by divadlo, film nefungovaly. Tak pak skutečně jako rozdělení, jako jsme blbě, protože nedojde k dialogu. Ale jako rozdělení samotný já nikdy nevnímám jako problém. Já jako vidím spoustu takových hranic mezi náma, menších, větších. Jenom mám pocit, že se posouvá ta ochota přistoupit na to, že prostě, když si s někým bavím, tak to neznamená, že jenom prostě mávám vlajkou svého klubu, ale že jsem ochoten, že třeba na konci toho dialogu prostě se změním a přejdu pod jiný klub. No. Já to teď možná zjednoduším, ale mně připadá, že vlastně tady byli politici, kteří na tom takzvaně makali, na tom rozdělení společnosti. Třeba Miloš Zeman, ten se na tom docela ujížděl a ta společnost se opravdu rozdělila. Jakoby čeká na další a další téma, na kterém by se mohli znovu rozdělit. Dejme tomu COVID, potom válka na Ukrajině, kde vlastně lidé, kteří zpochybňovali, bagatelizovali pandemii, tak najednou začali zpochybňovat pomoc Ukrajině a tak dále. Nemáte pocit, Igore? Ještě takhle, řekla bych, že od listopadu 89 jsem nevnímala, že by společnost byla tak rozdělená jako dneska. Já odpovím na to a jako začnu a navážu trochu jako na to, co Jiří mluvil. To všechno, o čem jsi se zmiňoval, se mně zdá, jakoby, že bych já to ještě dal do kategorii jako rozdílu, jako odlišnosti, rozlišnosti, ve kterém jako v podstatě ano, jako máme jako hodně, hodně rozlišnosti na řady věcí, se neshodneme, ano, jako trochu jsme ten z veliký míry jakoby, kvůli jakoby, tomu, co tady zavedli jako zvyk diskursu Zemana a všechno. Omlouvám, vítám třetího hosta Tomáše Rektora. Jenom chci říct, že to je krásné, že teď se spojí tři světy. Humanitární, kulturní a psychiatrický. Omlouvám se za zpoždění, nebudu vám skákat do řeči. Co všechno, jako co zavedli jako tady, nebo co dali jako způsob diskursu Zemana předtím Klaus, že potom ještě zdivočili ten dialog ve tom veřejném prostoru a úmyslně to rozmíhávali. Ale když se řekne rozdělená společnost, já reálně myslím, že rozdělená společnost je v chvíli, kdy my máme dvě nebo i víc části společnosti, které se neshodnou na, za prvé na základních principech a hodnotách, a za druhý se neshodnou na absolutně ničem, a za třetí jakoby vidí jeden druhého jako nepřátele, kterého je třeba porazit. A reálně si nemyslím, že česká společnost se dostala do tak hluboké propásty rozdělenosti. A když se v podstatě srovnáme Českou republiku s řadou jiných jako míst a můžeme jít z jedné strany do Ameriky a vidět jako prostě hloubku rozdělenosti současné jakoby americké společnosti a můžeme jít jako do té části světa, kde já pracuju, jakoby potom reálně ty dimenze a ta hloubka toho rozdělení je něče úplně jinému, než máme v České republice. Takže já to, co chci trochu varovat, je, nezačínajme být příliš pesimistický, protože pesimismus a takový ty negativní narrativy vytváří negativnou realitu. Jako Česká republika se nakračila, dostávala se do té rozdělenosti, ale zároveň tady zafukovali a fungují jakési korektivy, kterou tu českou společnost dosud vraceli někde jinde. Jako je. Takže a teď k tvojí otázce o krizi. Jako je. Ano, jako je. Krize jako by vytvořila na polech tyto společnosti velice výrazní hlasy, jako je, které tu společnost rozeštvávali, ale jestli se člověk skoukne do toho středu české společnosti. To, co jsem já viděl, je a te dvě krize
covidová a ukrajinská. To skutečně jakoby svým způsobem hodně zviditelnili, prohlubili a kvantifikovali něco, co jsem já přes tu práce v Člověku tísni už dlouho se všimal, že tady v České republice máte to štěstí, že česká společnost není atomizovaná nebo devastovaná společnost atomizací, která kvůli jakoby v podstatě tím, že postižena tou minulou diktaturou, nebo postižena válkou, nebo postižena chudobou. Já znám společnosti, které jsou hodně postižené diktaturou, hodně postižené válkama, hodně postižené chudobou, a potom ta postiženost je atomizovala tyto společnosti jakoby tak, že ty společnosti nejsou schopny jakoby na nějaký hluboký úrovni jako jakéhokoliv soudržnosti. A jakoby v podstatě jako ta postiženost, ta neschopnost soudržnosti vytváří jakýsi jako strašně hluboký nihilismus. Jako to, že lidi ničemu, absolutně ničemu nevěří a svým způsobem všechno dovoleno, kdy ničemu nevěří. Tak. Takže já možně jako jsem tak optimistický, protože to srovnávám jako s nějakým úplně jiným extrémem. Ale to, co se to, ty dvě krize, co mě ukázaly, jako ta vibrující, pulzující, existující schopnost české společnosti soudružovat se, a to může jít od skautu, může jít přes jako různé jako spolky, které tady existují a které se sebe opečovávají a udržují tu soudružnost, která jako dává lidma schopnost kolektivní akce. A v okamžiku krizi, kdy vy ty společnosti máte jakoby takovou tu soudružnost, v okamžiku krizi většinou ta soudružnost začne přeplavovat solidaritou. A to se stalo tady jak za covidové krizi, tak za ne v tom veřejném prostoru sociálních médií, ne v veřejném prostoru toho dominujícího diskursu, ale to, co se dělo v společnosti, byla exploze solidarity. To asi ano, vždycky jde o to, jak to dlouho vydrží, ale já tu samou otázku dám tedy Tomášovi. Ta původní otázka zněla, nakolik jsme rozdělená společnost. Ty názory se tady liší od optimistického přes realistický až po negativistický, tak kde jste vy? Já nemám srovnání na rozdíl od vás. Nemůžu srovnávat se zeměmi třetího světa, můžu trochu se srovnávat s lidmi, které znám v jiných zemích, a to hlavní měřítko, se kterým můžu srovnávat, je měřítko minulosti. A to je to, co mě trápí, že skutečně si myslím, že jsme do značné míry, jak jste říkal, rozdělená země do dvou nepřátelských táborů, které s výjimkou toho začátku té krize, kdy skutečně ten národ je schopen se semknout, tak skutečně jsou ty dva tábory, které nejsou příliš ochotny komunikovat a které nejsou příliš ochotny naslouchat jeden druhému. A my jsme se vlastně do tohoto rozdělení dostali bez nějaké, jak jste říkal, katastrofy, příčiny, něco, co by skutečně způsobilo tu atomizaci. A já tam vlastně vidím dva faktory. Za prvé, že sociální média skutečně dali hlas mase, a jak jsme se všichni těšili na demokratizaci, jak každý bude schopen najednou prostě projevovat svůj názor, tak najednou každý prostě je schopen psát a vytvářet své rezonanční skupiny, co se týče svých názorů. A další věc, která je pro mě naprosto úděsná a nepředstavitelná, že skutečně si myslím, že primárně Miloši Zemanovi se podařilo vysvětlit polovině národa, že druhá polovina národ je nepřítel, což do té doby nebylo. My jsme samozřejmě před všemi volbami předtím se děsili, co se stane, když vyhrají ti druzí. Ale nikdy to nebyl takový extrém. Takže já to rozdělení vidím bolestné, zbytečné, velké, no vlastně zbytečné není. Jako psychiatr já vždycky jsem zvyklý hledat symptomy a je to ano, neporozumění je symptom něčeho, a režim fungování lidské mysli, kde nenaslouchám, ale útočím, je to takový ten primitivnější způsob mysli, který je běžný ve stavech nějakého ohrožení a který vlastně je velmi líbivý.
A když už člověk tady v tomto režimu je, tak vlastně přemýšlí, jak to, že to mohlo fungovat někdy jinak. Protože pokud někdo za váma přijde a řekne vám, že za vaše strádání může ten druhý, tak to přinese obrovskou úlevu. Ale samozřejmě to nepřinese jakékoliv řešení, nepřinese to jakýkoliv růst. Ještě k tomu, k té solidaritě, o které mluvil Igor, teď jsem si uvědomila, že opravdu krátce poté, co Rusko zaútočilo na Ukrajinu, ta solidarita byla opravdu obrovská. A vy jste, Tomáši, vlastně mě v rozhovoru řekl, a mám pocit, že to byl takový, určitě jeden z prvních hlasů, které varovali pozor, za chvíli to přejde. Za chvíli začnou lidé zpochybňovat tu pomoc, začnou si stěžovat, že Ukrajinci už mají moc, že už to stačilo, že jsou nevděční a ono se to přesně začalo dít. To jste mi tehdy řekl proto, že takhle prostě ta lidská psychika funguje? No za prvé, protože ta lidská psychika takhle funguje a za druhé, protože jsme měli covidovou zkušenost. A začátek covidu byl spojený s obrovskou solidaritou, kdy všichni si navzájem pomáhali. A lidská mysl má spoustu obranných mechanismů, jakým reaguje na úzkost, na ohrožení. A jeden ze způsobů je skutečně solidarita, akce. Člověk vlastně na bezmoc reaguje smysluplnou, třeba smysluplnou pomocí, spoluprací. A to, co jsme viděli před, bohužel krátce před tím s tím covidem, že ta solidarita velmi rychle se přeměnila právě v tu obrovskou rivalitu těch dvou zcela znepřátelných národů a člověk úplně nemusí studovat hloubky lidské duše, aby se bál, nemusí být psychiatr. Ne, nemusí být psychiatr, aby se bál, že totéž se stane při další krizi, což se bohužel stalo. No. Proč se to děje, Jiří? Proč se děje ta rychlá ztráta solidarity? To bude mít asi víc příčin. Vázne dialog, nebo? To určitě taky, no. To má víc příčin. Já myslím, že nevím, jestli jako pátráme vlastně potom, proč tak lidská mysl funguje. To je jedna věc a hodně zajímavá, myslím, protože nějaký základní rozdělení na my a oni je tady jako ten nějaký evoluční atavismus velmi podstatný, že jo, který prostě je každý nový epoše využíván nějakým novým způsobem. Jo? Že myslím, že k rozdělení nedošlo za Miloše Zemana, že jo? To jenom to prostě využil líp než předchůdci a od té doby to neustále jako překračuje další věci. Mimochodem Miloš Zeman je podle mě monologický člověk, nikoli dialogický, to je taky zajímavý rozdělení. A je to jasný z každého projevu a z každého hovoru, který jsem kde viděl v televizi. To je jako jedna věc. No, druhá věc je tady, že dáváme dohromady, myslím, třeba tady to nabalování prostě té polarity, ty záměrný jako barikádnosti, že já jsem na jedné straně barikády a on musí být jako na druhé straně barikády a že to vlastně se, to je trošku to, co jsem chtěl říct na začátku, že to pro mě jako propojení levicového pohledu ideologického, pro palestinského, pro ruského, pro propagandistického, pro antivaxerovského, jakože tohle to spojování těch jako velmi jako jasných nějakých bariér mezi náma se postupně demaskuje samo trochu z mýho pohledu tím, jak absurdně se nabalujou, jo? Jak člověk, který zastával tyhle hodnoty, velmi rychle přichází sem jenom proto, aby ten nepřítel zůstal nějak definovatelný a bylo pro mě snadnější do jistý míry žít, jak povídal pan rektor, s tím, že já mám jasně definovanýho toho, co jsem já, jaký skupiny jsem já, příslušník, jak se to definuje? Hodnoty vyznávám. Jak se definuje co? Jak se definujete? To mám popsat těma nálepkama jako liberál, tak ten, no, jako pro mě je velmi těžký jakýkoliv definici dospět, protože se jako permanentně jako vciťuju nebo snažím se pochopit a nemyslím to nějak jako, že bych byl extrémně jako tolerantní nebo extrémně empatický, ale vlastně, že to nějaký způsob mýho uvažování, že neustále jako spochybňuju to, co jako jsem a snažím se pochopit druhou stranu. Jsou takové ty tekuté identity? Je to tak, nežije se v tom občas dobře, ale vlastně ve všech jako v divadlech nebo filmech, co dělám, tam zastupuju tak trochu jako každýho a ke každému mám samozřejmě nějakou schopnost identifikace a dokážu si představit podmínky, ve kterých jako zastávám vlastně trošku odlišný názor, ale samozřejmě nemůže to jít přes nějakou jako hranici, že bych šel asi, nevím jak zrovna, kterou z těch bariér teďka vybrat, ale nešel bych asi třeba jak to máte dneska? Pro ruskou propagandistickou demonstraci bych jako nešel. No. Já si myslím, že tady asi, typla bych si, skoro všichni viděli film Vlastníci, který režíroval právě
Jiří Havelka, vy jste viděli Igore a Já jsem neviděl. Aha. Já jsem viděl. Mně přijde, že tento film ukazuje ve zhuštěné podobě, jak ten dialog ve společnosti probíhá, či spíše neprobíhá. Je to pravdivý obraz společnosti? Tomáši. Děsivě pravdivý. Ono to totiž bylo sice vtipné, ale bolelo to teda. Já mám za sebou přes 14 dny schůzi společenství vlastníků, kde jsem byl rád, že konečně jsem se stal členem nějakého společenství vlastníků, kde probíhá dialog. Až do té doby, než prasklo jedna vodovodní trubka. A v tu chvíli už nebyl možný dialog mezi zastánci opravy sklepa a opravy spůdy. Stali se z toho nepřátelé na život a na smrt. A ten film je strašný. To prostě jako... Dokud se neobjeví třetí problém, který je třeba zase spojí na chvilku, protože je závažnější, že jo? Třeba holuby. No, kdyby něco provedli sousedi, tak možná, že bychom... Jiří, jak jste to psal, ten scénář? Opravdu, ono to vypadá jako, když jste hodně pozorně a dlouho pozoroval tu českou společnost. No ne, je to jenom bytí na těch schůzích skutečně. Jako opravdu? 12-letá snaha o to postavit výtah v bránku. A kde teda pořád není a nikdy nebude, a myslím, že to se stane někdy nějakou muzeální zajímavou záležitostí, že to je poslední barák v Holešovicích, který nemá výtah. A je to, no ne, je to odpozorovaný z té druhé řady, kdy člověk jako nemluví, nezapojuje se, pozoruje, pak se dostává jako do přední řady a občas jako řekne nějaký názor. A kdo jste v tom filmu teda? Tak trochu všichni taky, protože jako to bylo na tom nejzvláštnější, že i ten pan Radouš, který ho tam hraje Lábus, tak já jsem s ním potom šel do hospody a jako ptal jsem se ho, proč ne a proč jako ne, proč jako ty iracionální důvody, které uvádí na té schůzi, že musí mít nějaký racionální zdůvodnění, a neměli, ale neznamenalo to, že jako potom vlastně nesedíme, nejdem do hospody a jako nedáme si pivo, jo? Jenom jsem vzdal plán na výtah, na půdu a na všechno postupně a už tam teda nebydlím a bydlet nebudu. Ale já myslím, že tam jako jasně, no, to víte, že mě na tom jako zajímala ta jako frustrace obrovská, kdy jako nám tady evidentně může jít všem o nějaký benefit společný a není skoro nikdo, kdo vlastně opravdu není nikdo, kdo by na tom tratil, a přesto to jako nejde, přesto jako ta domluva neexistuje, protože to stání si za svým názorem, který v tomhle případě ale není nějak extra jako definovaný hodnotový názor, ale je to spíš jako nějaká součást identity, která je pro mě strašně podstatná, kterou dokonce můžu projevit jenom na nějakým takovýhle platformě, jako je společenství vlastníků, kde získávám díky tomu 0,5% vlastnictví vlastně nějakou moc, kterou nikde jinde nemám v žádných sociálních situacích. A vlastně tu tím pádem ventiluju, že jo, něco, co je dlouho jako nějaký příkoří, který je dlouho nahromaděno. Tak i pro tohle má člověk pochopení a jako nikdy jsem se nedostal, že bych jako na ně prostě křičel nebo opravdu jako nemohl je potkat na chodbě, jo, s nikým z nich, ale takže trošku všichni jsem, ale některý míň. No. Můžu jenom okomentovat něco, já možná teď hápu, proč mám optimistický pohled na českou společnost. já jsem taky součást, nebo jsme s rodinou součást družstva. Já jsem byl na jedné schůzce a poté jsem už úplně vydelegoval na manželku úkol jít na schůzky družstva, takže možná to důvod. Ale ona, tohle je samozřejmě velmi důležitá otázka, která mě pokaždý napadala, že jestli už posílat jenom plnou moc, což dělám teďka, a vlastně se toho neúčastnit a teda rezignovat na to, že se pokusím o nějakou změnu, což postupně jako ta frustrace dojde do té míry, že to vlastně vzdá každý, anebo jako kde, do jaký míry má člověk bojovat a snažit se do toho vstupovat a něco jako změnit. Jo. Ale já velmi podobnou frustraci zažíval na akademickém senátu, na jako spoustu jiných platform. Takže je to prostě model společnosti jako takový. Igore, zkuste popsat, jak funguje takový dialog v zemích, které mají, dejme tomu, opravdu vážnější starosti. To znamená, že tam neprobíhají schůze vlastníků, protože ten dům už třeba nestojí. Tak, buď neprobíhají nijak, takový, protože, a to znáte odsud, jste takový v podstatě zatlačený to tím terorem, tím strachem, nebo vás jakoby v podstatě ten teror a ten strach, nebo ta nouze semkne určitý malý počet,
výjimečně odvážných lidí, jako který možná jako potom v jedné chvíli jako v podstatě se ty věci dají tak dohromady, že se stanou tahounem této společnosti, ale většinou jako by to v podstatě neprobíhá, jako veliká část společnosti je úplně rezignovaná, jako by a jenom v podstatě hledá způsob, přinucené, jako by v podstatě hledá způsob, jak přežít, jak by v podstatě s prominutím přečurat někoho, jak se vyhnout tom tlaku toho teroru, v kterém žije. Takže znovu, já proto vracím, že já vidím jakoby v veliké části ty české společnosti, ne jakoby v podstatě na tom hlasité části toho veřejného prostoru, kde ty věci reálně jakoby v podstatě zní jako hodně nesmířitelně, jakoby, ale prostě nejsem součást jakoby těch schůzek družstev, ale v řadě jiných míst já v podstatě vidím jakoby ty české lidi, kteří se dávají pohromadě, kteří nějak jakoby prostě udržují jakoby tu soudržnost v menších jakoby spolcích. A zdálo mi se, že v okamžicích vážných jakoby prostě politických kriz tyto společnosti byly schopny jakoby se zmobilizovat a jako by v podstatě někdy prohrát, ale jako by v podstatě velice často i vyhrát, jako by a v podstatě ubránit, jako ta česká společnost ubránila svoji veřejný právní média, protože tady byly dostatečný jako kritická mase, jako schopnosti lidí se zorganizovat a ubránit veřejnoprávní média, jako by prostě tady česká společnost byla schopná se zmobilizovat a ubránit český stát od jako by toho, co se stalo v Maďarsku. Jakoby, že ta zvolená exekutiva se uchopí všechny státní moci, jako nejenom exekutivní, ale soudní, mediální, ekonomický a tak dále. Jakoby. A to nezabránili, nebo částečně zabránili jako dobře vymyšlené české instituce, částečně ne tomu bránili jako vlastně existující české média, ale ve veliké míře jako to bránilo tomu nesprofesionalizovaný občanský sektor, ale schopnost českého jako společnosti jako se sebe organizovat a bránit jako ten stát, bránit tu svobodu, nebo se zmobilizovat k solidarity. Takže znovu, já znovu vracím, ano, jako v podstatě je tady spoustu věcí, a to čeháctvoství a jiné věci, ale prostě je tady jako nějako zdravý jádro, který ještě existuje a to, co bych já víc jako by v podstatě hledal, jak opečovávat a jak se starat, jako by to, co je mimo to zdravý jádro české společnosti, protože ano, já taky souhlasím, že tady... To zdravý jádro je tedy většina? Já bych řekl, že je to ještě... Nevím, jestli je většina, ale je dostatečně veliká, jakoby existující vzdělání střední třída, jakoby, která je částečně kozmopolitní, částečně to, co ten jakoby sociální výzkum českého rozhlasu jako pojmenoval ty třída lokálních vazeb. Jako, takže řekl bych, jakoby, že kombinace ještě existující kvantity plus zdroje a schopnosti, které ty jakoby, v podstatě střední třídy mají, jakoby ještě vyvažují tou českou společnost politicky a sociálně, jakoby spíš k tom zdravém směru, největší pohroma jsou reálně byly z Klausa Zemana, jako protože oni potom převažovali ty negativní okraje, jakoby, které v té společnosti jsou, aktivovali, zbuzovali, legitimizovali a tak dále. Tak Klausové Zemanové byli, jsou a budou. V Maďarsku je Orbán, Kaczyński v Polsku, byť teď tedy vládu nesestaví, ale vy se nebojíte toho, že to zdravé jádro bude tak dlouho udupávané, až to půjde směrem, jaký je třeba v Polsku, kde 8 let trvalo Kaczyńskému tu společnost deptat, až je to tam rozložený justice, rozložená veřejnoprávní média v rukou státu a podobně? Bojím se toho, aby to trochu
popsal, čeho se já nejvíc bojím, jako já znovu vykročím trochu mimo Českou republiku a odvyprávím vám příběh jakoby ze mojí vlastní Bosny. Jakoby mojí vlastní Bosny po válce, válka zdevastovala tu společnost, takže to, čemu jsem já patřil, taková ta střední třída, jakoby byla, reálně ztratila všechno. Jakoby to moje sousedství, kdy žiju moji rodiči, kde jsem já vyrůstal, je taková vyšší střední třída, bývalý technokratický nomenklatury. A po válce v podstatě to byla taková část společnosti, která ztratila všechno. Zároveň jako po válce přišli donátory, přišla jako všechno možné a občanská společnost a elita jako tohoto druhu jako v podstatě trávila následující 4, 5, 7, 10 let v prostorech tohoto druhu, jako rekonstruovaný prostory, jako by, kde ta taková společenská elita vedla dialogy o všem možným věcma. Zároveň v tom našem sousedství se nedělo absolutně nic. Lidi ztratili všechno a nedělo se nic. A v tom opuštěném prázdném prostoru, co se stalo? Přišli dva vahabisty, jako příslušníci toho islámského radikalismu, otevřeli malý mobile shop, jako na mobilní telefony, to už ještě nebylo rozšířeno, a začali pomáhat jako lidma v sousedství. A v podstatě byli přítomní, žili tam, seznámili se s každým a pomáhali tom, co v té chvíli byla jako taková ta opuštěná společnost. Za 5 let jako dva chlapici žijící v té společnosti, v tom sousedství, byli schopni jako přesvědčit tu společnost, aby vybudovala mešitu. A za 10 let, jako v podstatě to, co ta dva chlapici řeknou, jako většina toho mého sousedství volí. A to je to, čeho se já bojím, jakoby, že v podstatě nám v společnostech, v českém a v jiných, vznikají něco, čemu já říkám opuštěná, zanedbaná společnost, která jakoby pod tlakem toho, co se momentálně děje globálně, co se děje ekonomicky, co se děje technologicky, se potenciálně zvyšuje. Že nám v společnosti vzniká víc a víc lidí, kteří neplují v tom globálním soutěživém světě, kteří nejsou schopni se adaptovat na otřesy, které nám globální svět přináší, cítí se hluboce ohrožený a cítí se hluboce opuštěný jako politickou, ekonomickou a jinou elitou. A v okamžiku, jakoby, kdy do takových prostředí nestoupí někdo jako Honza Školník a začne jakoby, v podstatě kultivovat tu opuštěnou zdivočilou společnost a do toho stoupí buď dva vahabisty nebo stoupí Zeman, potom ano, potom se toho bojím. Jakoby, potom jsme, jakoby, začínáme být v vážném problému, zvlášť pokud se ta opuštěná společnost jakoby, rozšířila a prohloubila. Pánové, máte stejné strachy nebo se ubírají jiným směrem? Tomáši. Já tady jenom ještě připomenu, že ty hodně pomáháš Ukrajině, vybíráš velmi úspěšně na svém facebookovém profilu peníze na drony, teď na zdravotnický materiál kvůli popálení nám na Ukrajinu a tak dále. Teď už ne. Jako teď už, já mám pocit, že jako... Drony už ne, ale ne. Pořád vybíráš. Snažím se, ale najednou jakoby se ztrácí ta energie. Jako ten příběh najednou není tak sexy, není to prostě, podařilo se osvobodit Cherson, není to prostě, chrání se Bachmut, není to, chystá se na ofenzivu, ale je to, jako najednou je prostě taková ta jako hloupá zákopová válka, kde se v podstatě nic neděje, nedá se vlastně prodat žádný lípivý příběh a já cítím i ty lidi z té skupiny, jak prostě, je to tlačí dolů. A mluví o tom, že i ti lidi na té Ukrajině, že jak prostě, že ta morálka prostě jde dolů, že jako tam chybí teď opravdu, tak tam trochu chybí ta pozitivní vize, ale snažím se. A k té... K tomu strachu. K tomu strachu. Opuštěné společnosti. No já se bojím spousty věcí. Bojím se přesně toho, co říkáte, proto jsem rád, že jsme na severu Čech, což je taková ta
pro nás, co žijeme v Praze, trochu taková ta Sibiř. A já vím, že na tom Broumovsku byla byla snaha tady dělat nějaké projekty, které právě měly ten region oživit. A já se bojím i tu naši sociální bublinu, abychom taky nějakým způsobem nezačali divočet. Protože máme za sebou vlastně tu jako nepříjemnou zkušenost, kdy my jsme najednou byli ta utlačovaná menšina, kdy jsme maximálně mohli prostě se pokusit zaplnit Václavák a zažili jsme jenom prostě výsměch vrchnosti, že vlastně je to v podstatě jedno, co se děje. A já vždycky si kladu otázku, kdy se snažit diskutovat a kdy se snažit a kdy vlastně ne. A kde taky, protože narážíme na svět sociálních sítí, který tam možná platí i trochu jiná pravidla pro ten dialog. Ale jednak jako s kým ano, s kým ne, v jakých situacích ano, v jakých ne. Protože jak jsme mluvili o tom, že člověk se dostává do toho, v podstatě je jedna z psychoanalytických teorií rozděluje dvě fáze. Raná fáze je pro nejedni schizoidní, kde skutečně ten svět rozděluje na dobrý a špatný, má jenom dvě barvy. A ta zdravější fáze, která se jmenuje depresivní, je, kdy už vidím ty odstíny, kdy skutečně vidím všechno možné. A já vidím, že hodně lidí z mé skupiny je vlastně v té paranoidně schizoidní fázi, kde nejsou schopni naslouchat, kde nejsou schopni vnímat. Tak jsme to viděli v kontextu Izraele, kdy pro mnoho lidí, kterých já si vážím, které mám rád, tak najednou existuje jenom dobro, jenom zlo, jenom černá, jenom bílá. Mí přátelé napadají tvé přátelé, protože nejsou vyhraněně proizraelští. Já se bojím i vlastně ty jako ztráty soudnosti v mé sociální skupině. Vedl jsem x dialogů s lidmi, se kterými mám pocit, že ten smysl, dialog má větší smysl. Když jsem se jim snažil vysvětlit, že slovo Rusák já nepoužívám a používat je nebudu, a že pokud mě o ně řeknou, že jsou hodní Rusové a zlí Rusáci, tak je to stejně, jako když budou říkat, že jsou zlí Židé, teda hodní Židé a zlí Židáci. A velmi často jsem narážel i v této skupině, stejně jako nepoužívám slovo dezolát, protože slovo dezolát je slovo, které zastaví dialog, který mě řekne, že ten druhý je v podstatě zoufalec, odpad. Já samozřejmě si myslím, že jsme zdravé jádro společnosti, ale zároveň se strašně bojím tady tento pojem pojmenovat, protože ono je to strašně svůdný si říct, že my jsme ti zdraví a ti druzí jsou ti nemocní. A v něčem to tak je, protože ti druzí jsou jako pohlcení tou nenávistí, ale strašně se bojím, abychom my tou nenávistí taky nebyli pohlcení. A na druhou stranu, včera jsem se bavil se synem, kde on říkal, že vlastně mu chybí filmy, kde by byly jasní padouši, že teď se díváme na Hvězdné války a on říká, že je hezký, že tam je pak ta další trilogie, kdy vlastně je ten vývoj toho Voldemorta a vlastně ho vidíme jako tu lidskou bytost, ale on říkal, myslím si, jako velmi moudře a chytře, že my vlastně odmítáme vidět občas zlo jako zlo, že se snažíme vidět v té komplexnosti a snažíme se mu naslouchat a pomáhat. A myslím si, že je dobře se snažit bavit s lidmi, kteří jsou proruští, a zároveň si myslím, že je potřeba si uvědomovat, že jsou lidi, kteří prostě kolaborují, protože prostě chtějí destruovat. Stejně jako v době covidu, ano, nebylo možné říkat některé názory, které se potom ukázaly jako pravdivé, protože člověk v tu chvíli byl na druhé straně spektra. Nebylo možné mluvit o tom, že to možná uniklo z laboratoře a možná to skutečně z té laboratoře uniklo. Na druhou stranu to skutečně byla situace, kdy šlo o život a o smrt. A kdy já opravdu dodnes tvrdím, že dezinformátoři a nejen dezinformátoři prostě zabili tisíce lidí a způsobili miliardové ztráty. A pak prostě kladíme si tu otázku, kdy diskutovat a kdy skutečně říct, tady je hranice dobrá a zlá.
Myslíte si, že dialog začíná být skarikovaný? Že opravdu, já už jsem to zaznamenala právě třeba na sociálních sítích, obden to tam vidím, někdo řekne něco, co se druhému nelíbí, je označen za dezoláta a vyřazen z diskuze. Jiří. No určitě, tak já jsem z toho důvodu úplně opustil sociální sítě. A to má taky víc příčin, myslím, že to je primárně to, že tam prostě jako interakce, která je virtuální, která nemá jako tělo přítomný, tak je úplně jako jinýho druhu. V tom je to divadlo hrozně zajímavý vlastně, že to zůstává furt jako čistě tělesným médiem, nezajímá to mnoho populace, asi 2,5%, ale ono opravdu, jako myslím, že dojde na divadlo, že ta doba bude tak špatná, to si myslím, že to před čím tady varoval pan Blažević, že jako já teda cítím, že se to děje, protože já mám kamarády, učitele na divadelních fakultách, kteří utekli z Maďarska, že na Slovensku, teď utíkají k nám. A jako ty prognózy těch předvolebních, ty předvolební prognózy na parlamentní volby mě jako nenaplňují žádným optimismem, ale vlastně ani jako ze západní strany a vlastně nikde, no. Takže já jsem v tomhle takový ctitel pana Bárty, který vidí ty znaky kolapsu téhle civilizace úplně všude. Novináři se na to pořád ptáme, on to pořád musí opakovat. Ale jinak nevím, no, tak ještě mi napadá hrozně k tomu, co říkal pan rektor, že je to jako hrozně zajímavý, že i v té extrémně malé bublině divadelní na divadelních festivalech jako vidím jako přímej rozklad schopnosti dialogu. A přitom divadelní festivaly samozřejmě mají vždycky doprovodný program plný diskuzí a tak, ale jako určitá míra ideologičnosti u mých vrstevníků, mých kamarádů, nebo to jako je pro mě zarážející a vlastně se toho možná bojím nejvíc. No. Jako ve chvíli, kdy začnu uplatňovat nějakou matici na všechno, mám ten předsudek jako tak silný, že vlastně jako ne, že ani naslouchám, to už je to je obrovský přání, aby někdo naslouchal, ale že jako mám zhodnoceno, mám hotovo jako hned dopředu, ať se děje, co se děje. A pokud já přijdu s něčím, jako, že ten pohled je složitější, tak vlastně jsem nařčen z relativismu, což taky chápu, protože dobro a zlo jako musí zůstat vyhraněný naprosto, ale najít tu správnou míru jako toho, kde prostě nezjednodušu komplexní problémy světa. Zároveň chci jako nějaký hodnoty jasně vypíchnout, je teda jako obrovsky složitá věc a jako v tomhle se nějak vyznat a právě v tom chaosu, který je zneužívaný samozřejmě těma, který to zjednodušují a podávají velmi jako specificky, radikálně a až dogmaticky, tak těch evidentně jako přibývá i teda přesně tak jako třeba v mojí sociální bublině. No. Ale asi zase vám jako režisérovi to přináší spoustu témat. No, ale musím říct, že to stáhnu, že spíš jako v tom divadle, že já vlastně se cítím jako nějak bezpečně pro dialog jenom v divadle, kde se zkouší a kde prostě ty lidi sdílejí prostor, čas a jsou tam těma tělama přítomní a je úplně vyexkomunikovaná virtuální, elektronická a digitální komunikace, jo. A je to zcela jiný zážitek pro mě, kde tvoříme opravdu z toho, že se střetáváme, nesouhlasíme spolu, hledáme něco, ale nepamatuju si, že bych vlastně ten zážitek si nesl někde dál ani na panelových diskuzích, ani moc to, že stejně je to pořád jako víc jako prezentace statementů. No. Já teda rozumím tomu, že jste opustil sociální sítě, já sice ještě ne, ale musím říct, že mě začínají frustrovat čím dál víc, jak to máte vy dva, Igore? Vy jste na sociálních sítích? Já se hodně. Tomáš je, to vím. Jsem na sociálních sítích, je škoda, že na těch sociálních sítích jsem, ale já jednou za rok jsem vždycky držel, já tím, že moc nepiju, tak jsem nedržel suchý únor od alkoholu, ale držel jsem suchý únor nebo jiný měsíc od sociálních sítí a stejně jako ti lidi, kteří pochlastávají, tak říkají, jak ten měsíc se jim najednou prostě projasní mysl, tak já jsem tehdy viděl, jak prostě měsíc, když neotevřu jedinou facebookovou stránku, jak se mě skutečně projasní mysl. Proč jste se vrátil? Protože vlastně člověk, protože je to prostě, je to komunikační platforma, která uspokuje jednak člověku narcismus, protože prostě člověk napíše něco, co se těm ostatním líbí. Rád píšu, rád nějakým způsobem prostě komunikuju svoje názory, protože se tam člověk dozví spoustu věcí. No teď jsem tam vlastně už 2 roky non-stop kvůli té Ukrajině, protože vlastně jsem potřeboval prostě znovu a znovu prostě psát ty věci ohledně Ukrajiny. A co se to tam vlastně děje? Zkuste mi to říct jako psychiatr.
Tam jsou lidé, kteří vypadají, že vlastně svůj život tráví tím, že vymyslí nějaký hodně provokativní názor, který třeba ani nezdílí, ale pak si jenom dají, založí ruce a sledují tu bitku, co se pod tím odehrává. Já si myslím, že to je skutečně takový svět trochu, jako kde, pokud použiju naši terminologii, kde skutečně jako to superego nějakým způsobem prostě spí. Protože dřív, když existovala nějaká komunikace veřejná, to znamená, pokud člověk psal do novin, tak jako novinář, i když psal do bulváru, tak měl jistou zodpovědnost za to, co píše. Zatímco, jo, já mám pocit, že skutečně je tam to absentující superego, že člověk jako si tam hraje jako takové to rozverné dítě, které prostě těší, že do něčeho kopne, nebo že ho těší, že mu ostatní v něčem fandí. Mně se to taky děje. Já jako snad už teď ne, ale já když si vzpomínám, co jsem psal na Facebook, když byly volby ohledně okolo Karla Schwarzenberga, tak jako některé názory, které jsem tehdy psal o jeho protivnících, tak jako, jsou, jako neřekl bych jako nahlas ve střízlivé společnosti. Zavzpomínejte. Jako má být vulgární? Tak jestli jste byl ve veřejném prostoru vulgární, no, tak... No, byl, jako když Franz prostě, nevím, jestli napřímo podpořil Zemana, nebo nepodpořil kníže, to už nevím, kterou z těchto dvou poloh, ale tak jako psal jsem něco o velikosti jeho nepotetovaného přirození. To stačí. Igore, vy jste na sociálních sítích? Já jsem na sociálních sítích a sleduju nějaký pár pravidel, které jsem sám sebi vlastně vydefinoval. Jedna, já na sociální síti nepolemizuju, já se nepouštím do těch negativních dialogů. V 98% případů nečtu komentáře, ale čtu v podstatě ty texty, to, co píšu, využívám to účelově, jako buď, co říkáte, aby člověk komunikoval nějaký svůj vlastní názor a reálně, jako v podstatě tam má ten publikum, jako v podstatě větší, než ve většině případů, jestli to dělá systematicky. Zároveň to využívám, že v podstatě si vybírám systematicky jistý okruh lidí, které potom sledují jako zdroj nějaký informace nebo náhledu, a to nejsou vždycky jenom lidi, s kterými souhlasím, ale vybírám si část nějakých lidí, jakoby s kterými nesouhlasím, který myslí jinak, ale jsou schopni artikulovat racionálním způsobem nějaký jiný názor, takže to používám jako jakousi korekce jako toho, co je moje vlastní sonda do společnosti. Kdykoliv mi se stane, že někdo z lidí, o kterých mi záleží, nebo mám o nich nějaký pozitivní názor a píšu na těch sociálních sítích něco, s čím nesouhlasím, nikdy se nepustím do polemiky s nima nebo do dialogu v sociálních sítích, ale jich pozvu, aby se potkali. Aby si to trochu vyříkali. Dvě věci, které jsem se naučil, nezačínaj s lidma debatovat věci, o kterých nesouhlasíš, přes e-mail, a ještě méně skrz sociální média, protože jenom prohlubíš ten nesouhlas. Pokud se s tím člověkem potkáš a pobavíš se, můžeš se znovu neshodnout, ale aspoň skončíš tím, že si můžeme ještě dát pivo. Pokud začneš ten nesouhlas hrát, ten ping-pong přes e-maily nebo přes sociální sítě, zaručeně jenom prohlubíte ten nesouhlas a tu vzájemnou neschopnost vést dialog. Myslím si, že se to nevyplatí. Myslím, že někde naša společenská povinnost investovat do té péče, udržovat dialog s lidmi, s kterými nesouhlasíme. Zároveň to neznamená, já myslím, že v podstatě existují nějaký tři, nebo já jsem si pro sebe rozdělil tři takové ty skupiny v dialogu. Jedna je, že člověk má a ve společnosti potřebujeme střet ideí. A to je dobrý, my potřebujeme, aby se různé ideje v tom veřejném prostoru setkávali, potkávali, nesouhlasili, polemizovali a zároveň přinášeli jakousi tenze. S tím nemám problém, myslím, že je to hodně dobře, v podstatě ten sociální svobodný prostor nám to umožňuje. Druhá věc, jsou některé názory, které je třeba politicky porazit.
A v podstatě je dobře si to říct, jakoby, že v podstatě je dobře i politicky porazit, co znamená potom jakoby nebrečet nad tím, nestěžovat se, ale se organizovat a buď ten politický souboj prohrát nebo vyhrát. Jakoby. Takže to je druhý ten, jakoby, podstatě, kde potom nechci vést dialog, ale chci jakoby v kultivovaném politickém a společenském souboji zvítězit jakoby nad tím, které vidím jako politickou hrozbou pro Českou republiku. Ale potom je ta třetí část lidí, nebo třetí část společnosti, ve kterém v podstatě myslí jinak. Ale já vidím jakoby důvody, proč jakoby, co jim ta společnost udělala, co jim ten, jaký ten současný svět odstrčil jakoby do nevlastním vinou jakoby situace prohry a situaci nedostatku reálných šancí v životě. Vidím spoustu jakoby, podstatě, lidí v české společnosti, v jiných ještě víc. A ty lidi mají jiný názor než já, mají často velice nebezpečný názor, protože jsou ovlivněni tím nebo jiným. V případě těchto lidí já se spíš snažím ani nevést dialog, protože vím, že se neshodneme, ale snažím se koupit důvěru těchto lidí tím, že jsem jim něčím užitečný. V okamžiku, kdy koupím, jakoby, ano, tam, kde se, jako ne všude, jako člověk to nemůže dělat povrchně, jako jestli chcete koupit důvěru někoho, jako potřebujete do toho hodně zainvestovat. Takže já si vyberu nějaký části světa, nebo části problému, nebo části společnosti, do které se reálně zakousnu, jako prostě vydržím v tom hodně dlouho a nehledám, jak přesvědčit toho druhého člověka, ale dlouho, dlouho hledám na začátku, jak koupit jeho důvěru, jak dostat jeho důvěru. V okamžiku, kdy dostanu té důvěru, jsem vytvořil prostor, ve kterém můžu s tým člověkem vést dialog, ve kterém jako v podstatě je realistická šance, že ho můžu i ovlivnit, nebo že můžeme najít nějakou shodu. Jiří. No. Já teda mám pocit, že tam je jeden důležitý aspekt, který jako nepadá u těch sociálních sítí moc často. A abych jako uvedl věci úplně na pravou míru, já mám profil na Facebooku furt a když mi někdo napíše, že se neprodává divadelní představení, tak nazdílím divadelní představení, že to vyloženě používám jako promo nástroj. Ale dál jsem se nedostal. Ale na začátku já jsem jako samozřejmě z toho byl úplně nadšený. Jako ten pocit toho, že se propojí lidi a kdokoliv s kýmkoliv, tak to mi podobně jako na schůzi SV přijde, že to je jako úžasný možný benefit pro celé lidstvo. Ale já si myslím, že my sice řešíme, jak moc nás předběhne a jak rychle umělá inteligence, ale na těch sociálních sítích je pro mě úplně hmatatelně vidět, že nás jako předběhli jako nějaký vývoj kritického uvažování, jako je dávno, jsou dávno před náma, jako my ty nástroje na tu regulaci a korekci toho jako vlastně nemáme a z toho se přece stal normálně jako monetizace privátního života, jeden z posledních sektorů, kam tržní mechanismus jako nemohl dospět, tak dospěl, našel si tu cestu a nebo k nějakým propagandistickým účelům jako typu hacknutí prostě lidský mysli, jo, protože samozřejmě to vzniklo na to běží na základě nějakého prostě libida, který byste podle mě popsal přesně jako nějaký psychologický hlady po impulzech, po sdílení, po něčem, co tady máme jako v těch starších kmenech mozkových a v limbickém systému a tak. A to, já teda tam cítím dneska hlavně tohle toho, že to je opravdu jako způsob, jak získat peníze prostě přes jako sdílení privátního obsahu, který býval jako nedostupný dřív. A zároveň vlastně prostředkem je ta opuštěná společnost. Nebo asi. Já řeknu takový příběh. Ivana Svobodová z Respektu, kdy si napsala fantastickou reportáž. Na Facebooku se odehrál neskutečně nenávistný kolotoč vůči muslimské ženě, která žila v Brně, tehdy porodila dítě a to, co tam lidi psali, to opravdu nemám odvahu tady citovat. Ta Ivana, podařilo se jí ty lidi najít. Jela za nima. A teď prostě tam popisuje, jak na zahradě stojí pan se sekačkou, kouká na ten trávníček, ona ho osloví, dobrý den, já jsem ta a ta, proč jste tohle napsal? A ty lidi byli neuvěřitelně samozřejmě zmatený, ale rozpačitý, omlouvali se a najednou ta temná stránka jakoby zajela a ty lidi se za sebe styděli. Četl jste to? Co se to odehrává v lidech, Tomáši? To je přesně to. Tam to superego prostě spí. To je takový ten, tam je ten paradox toho těch sociálních sítí, že to je ten svět, kde nás všichni vidí, ale kde nás vlastně jakoby vůbec nikdo nevidí.
Takže ty sociální sítě jsou trochu taková ta party bez pravidel, kde a navíc jsou tam takový jako grázli z té vaší skupiny, kteří prostě vás jako hecují a tahnou vás nahoru. Tam je vlastně jediný pravidlo, že tam nesmí být vyfocená kojící žena. A samozřejmě. Já se vždycky se snažím dívat sám na sebe tady v těchto věcech. A ano, mám tam ty bohulibé věci, proč na sociálních sítích jsem. A myslím si, že v době covidu jsem dost lidem pomohl tím, že jsem psal o tom, co jsem považoval za podstatné. A jeden z obrovských průšvihů covidu bylo, že skutečně v těch poradních orgánech nebyli psychiatři, psychologové, pedagogové, sociální pracovníci. V podstatě ty skupiny, které teď letí dolů, tak ty v tom nebyly zastoupeny. Já jsem se to snažil nějak jako vyvážit. Ale na druhou stranu, když jsme se teď bavili o tom, jak tam se rozkopávají ty bábovičky, jasně, že já to dělám taky. No, jako já jsem si uvědomil, jako, že jedna z postav, která mě strašně chybí na sociálních sítích v současnosti, je Jirka Ovčáček. Protože to byly takový ty... Ten měl báboviček. No, ten měl báboviček, ale jako zbudíš se v pondělí ráno, je venku hnusný počasí, nechce se ti do práce, tak co uděláš? Podíváš se Jirkovi, co zrovna napsal a jdeš do něj. Sociální sítě ztratily význam. A ten Jirka byl ten jako Darth Vader, do kterého člověk jako mohl jít. A mimochodem Ovčáček podpořil moji sbírku a tak jako se trochu stydím za některé věci, které jsem opsal. Tak on si vzal ukrajinskou ženu, tak pro něj to je i osobní téma asi. No a já jsem mu posílal nějaký generátor, který on zaplatil a on zaplatil nějaký jako dopravu nějakých dalších věcí. Takže najednou to je přesně jako ten člověk s tou sekačkou. Já najednou, když jsem se s ním dostal do osobního kontaktu, tak už to taky není ten, jako... Já jsem s ním byla xkrát v osobním kontaktu, je to velice milý člověk. Jo? Můžu potvrdit. Já se zeptám obecně, je čím dál těžší vést dialog? Odpovídejte, kdo chcete. Jo. Aha. Proč? Je. My jsme se o tom bavili minulý týden, když jsme se bavili o nebinaritě a transgender tématech, že... V té generaci těch teenagerů vždycky je něco, a já nebudu říkat, že to je móda, protože v tu chvíli už prostě ukončuju dialog, protože je to reálný problém, ale je tam trochu ten aspekt toho prostě módního trendu nebo bujícího symptomu, ale když v minulosti cokoliv takového se projevovalo, tak se o tom dalo mluvit. Teď se o tom vlastně mluví velmi obtížně, jak jsem říkal, to je takový to měnový pole, kam člověk strašně jednoduše šlápne. A teď jsme na to měli 30 minut. To bylo strašný. To je luxus této konference, že můžeme hovořit 2,5 hodiny. Tam jsme měli 30 minut na budoucnost našich dětí. My jsme mluvili strašně rychle. Ale zároveň znovu, já se snažím znovu a znovu aspoň mluvit s těmi lidmi v té své sociální skupině. Já vzpomínám, jak loni na jaře napsal kardinál Duka něco o těch znásilněních na Ukrajině. A všichni se do něj pustili. A já jsem říkal, přečtěte si to znovu. My víme, že Duka pro nás je padouch, na tom se absolutně nic nemění, koukněte se na tuto konkrétní věty, který on napsal a řekněte si, že prostě toto psal prostě konzervativní katolický duchovní. Je tam něco, co prostě, já nejsem katolický konzervativní duchovní, je tam něco, co prostě si zaslouží takovouhle vlnu nenávisti. Já jsem tehdy říkal, že si myslím, že ne. A že si myslím, že je to přesně to, co ta štvanice, kterou děláme my, tak pak se obrátí proti nám, proti mně se to obrátilo o týden později, když jsem řekl nešťastný výrok o Putinovi, tak jsem to schytal z té druhé strany. Jako snažit se opravdu jako nerozehrávat ty temné proudy v sobě. Aspoň. Já bych řekla, že ten Dominik Duka to rozehrál docela účelově. A mě to teda pobudilo hodně, ten výrok. Měl jste pro to pochopení? Jo. Svým způsobem jo, protože on tam prostě, ale tam je další věc, mě někteří říkali, že on ten výrok potom upravil, což já vlastně nevím, jestli jo nebo ne. Tak jste možná četl druhou verzi. Je možný, že jsem četl tu druhou verzi, ale říkám, ta druhá verze byla taková, že jsem s ní samozřejmě nesouhlasil, ale nebylo to, že bych řekl, ne, prostě toto, já nejsem konzervativec, rozhodně ne. Jiří, je to čím dál těžší vést dialog? Určitě no, určitě za mě to pozoruju, mám pocit jako denně.
i opravdu v nějakém jako úzkém, uším okruhu prostě, tak ono je to samozřejmě taky ta otázka toho, že Ovčáčka jsem nikdy nepotkal, že jo, naživo, a člověk si vytvoří ten názor na základě toho, co má sdíleně, a tam vyvstane obrovský předsudek a je dávno ověřený, že jediné, co boří předsudky, je to osobní setkání, který to může udělat nečekaně rychle. Vzpomněl jsem si, že když jsme dělali Gáčovedu do nebe, jaký představení Huse na provázku, kde jsou vlastně stand-upy na střídačku bílejch herců z Husy na provázku a Romů, od aktivistů přes různý asistenty policejní a tak. Takže jsme tam měli profesora Tomáše Nováka, myslím, který napsal jako knížku o předsudcích, a ten říkal, že v Tel Avivu někdo vytvořil kavárnu, kde když se sejde Arab a Izraelec prostě, nebo Žid a Arab u jednoho stolu, tak mají zadarmo všechno, dokud tam budou sedět a budou si povídat. A že se to docela chytlo, protože to jako opravdu je jako jediná možnost, že jo. Člověk, já bych mám pocit, že to musí jít zrůdnost, pan Ovčáček, ale kdybych asi s ním seděl a začal si povídat, tak mi to bude takhle jako ubejvat, budu se sklidňovat, nebudu chuť mu prostě plivnout do ksichtu, nebo něco, jako že se uklidním, a ono to opravdu takhle jako funguje. Takže já znova se opakuju a zdůrazňuju, že ty sociální sítě prostě nemají tělo, a všichni víme, že rozejít se s někým, s partnerem po SMS je docela snadný, přes telefon už to jde trochu hůř, protože člověk už je tam hlasově přítomný a to už je část těla, a říct si to z očí do očí je prostě jako nepříjemný, že jo? A každý dialog je nějaký nepříjemný sociální střet, který jako předpokládá, že se ukáže, že jsem debil, nebo že prostě, že jo, že jsem úplně mimo, jakože ten daleko líp argumentuje a všechno. A tady ta ochota vstoupit do toho, že to bude něco, co mě může zranit, ukázat ve špatném světle, jako vlastně se ztrácí teda hodně. No. A ta ideologie, která nastupuje, mám pocit, já tomu říkám ideologie, ale to je nějaký dogma, to je vlastně jakási ochrana, já to vnímám také takovou ochranu, že jsem si tu čočku na svět už jako argumentoval, vyhodnotil, a teď už ji uplatňuji na cokoliv, co se kolem mě děje. No. A to je cesta do pekel. A vy jste zmínil v podstatě to odosobnění, že se lidé rozejdou po SMS-ce. Já mám dokonce známou, která se ani nestačila sejít. Oni se seznámili přes sociální sítě, pak spolu nějak jako prej byli, a říkám, jak to dopadlo, už jsme se rozešli. A viděli jste se? Ne. A jak tohle hraje roli, že vlastně my žijeme částečně virtuálně, jak pak můžeme umět vést dialog? Tak třeba Igore. No, takže vystoupíme z toho virtuálního světa, potkáváme se v reálném světě a vložíme do toho ten potřebný čas a úsilí. Já bych se vrátil na tu otázku, co si položila předtím, a jako jestli je to teď víc těžký vést dialog, já bych to trochu odpověděl jinak. Já myslím, že teď víc těžký vést monolog liberálních vzdělaných demokratů, protože my jsme strašně dlouho v tom politickém, veřejném a ostatním prostoru, a mluvím o celém západu, nejenom o České republice, ale o celém západu, jako v podstatě my jsme ovládali ekonomiku, my jsme ovládali kulturu, my jsme ovládali média, my jsme ovládali prostor jakoby akademický vzdělání, a fakticky jsme si tam hezky vedli jako to, čemu jsme mohli říct dialog, ale v jistý míry je to byl dialog jakoby lidi, kteří patřili do stejné sociálno-hodnotové společnosti. To, co nám se mezi tím stalo, jakoby, že ten populismus vzbudil a zneužil jiné části společnosti, sociální média taky dali jim nástroje, ve kterém jako v podstatě oni byli probouzeni být schopni artikulovat jako názor a postoj a provokace a útok, který challengeuje nás. A teď je to nepříjemný, teď je to strašně nepříjemný, protože jsme se zvykli na to pohodlí, že jsme se v podstatě se rozumíme, v podstatě jsme si stejní a bavíme se mezi sebou jako stejný se stejným. A teď najednou máme někoho jiného, který je z jakýhokoliv důvodu jako v té společnosti ne tak úspěšný jako my. Máme někoho, který se neumí
plavat a neumí být flexibilní na otřesy, které jako do té společnosti přináší, jako přináší globální svět. Není jakoby tak, jako já žiju jakoby v podstatě na Žižkově a cítím se, když člověk zeptá, jestli seš doma v Čechách, já řeknu ano, ale fakticky vylezu jako někam jinam mimo Prahu a pochopím, že nejsem, necítím se doma v Čechách, cítím se velice, jakoby, prostě, že nechápu, co je kolem mě a cítím se dobře na Žižkově. Teď najednou jakoby, prostě, ta jiná část společnosti nám prostě jde do toho našeho prostoru a já myslím, že nemáme luxus, jako reálně nemáme luxus nevést dialog, jakoby, ne jakoby, s tím ideologima, jakoby, populistama ty jiné části společnosti, ale s tou jinou části společnosti. Za 2 roky budou volby, jak v podstatě teď nám čísla ukazují, ty volby nedopadnou dobře a v podstatě ta vzdělaná, liberální, demokratická elita české společnosti prostě nemá na volby nevestaj dialog. Prostě musí, a ten dialog musí začít jako prostě hned, musí být multiplikován, musí mnohokrát narazit a neuspět, ale musí přes ten neúspěch se překonat, aby byli schopni jakoby ty volby jakoby neprohrát proti populistu, který se chystají zneužit, co všechno existuje jako problém. Jakoby. Takže těžký možně je, ano, hápu to, ale nemůžeme se tomu vyhnout, nemáme právo jakoby tomu vyhnout. Pro mě to téma té mlčící nebo donedávna mlčící, neoslovené, opuštěné části společnosti je strašně silné. Já jsem vlastně dlouho, vlastně skutečně nevěděl, že spousta tady z těchto lidí žije. A vlastně, když jsme zpátky na těch sociálních sítích, tak jedna věc, kterou mě ty sociální sítě dali, že jsem zjistil, že ti lidé skutečně jsou. Takže skutečně, když jsme předtím vedli zanícené debaty, tak jako pro nás jako nejhorší nepřítel byl volič Vladimíra Špidly a to, že prostě jsou jako výrazně jako nižší proudy, mě to vlastně ukázal tehdy ten Facebook, když jsem najednou prostě zjistil, že jsou lidi, se kterými prostě absolutně nemám společný jazyk, společnou slovní zásobu a já si kladu 2 otázky, první z nich je přesně to, co říkáte. My musíme přijít o tu aroganci, že ovládáme všechno, protože bohužel je velké riziko, že za 2 roky ty volby dopadnou mizerně. Ale další věc, já si vlastně kladu, jak bych se sám já choval, kdybych se cítil zbytečný ve společnosti. A Harari velmi hezky píše o tom, že prostě hrozí, že budou obrovské masy naprosto zbytečných lidí, že dělníci na začátku 20. století prostě mohli stávkovat. Ve chvíli, kdy prostě budou masy lidí nahrazeny roboty umělou inteligencí, kdo ví čím, tak oni budou najednou zbyteční. Oni nebudou moc stávkovat, my nebudeme moci stávkovat, abych byl jako nepříjemně konkrétní, protože prostě my nebudeme dělat práci, která by prostě, nebo my možná nebudeme dělat práci. A pokud jsou nějaké ty predikce, že my se dožijeme, že skutečně 80% inteligence bude nahrazeno nějakými algoritmy, my skutečně můžeme být za pár let ti, kteří jsou neslyšení, nevíš, kolega Koupský tvrdí, že jako novinářka máš zhruba před sebou 3 roky, než totálně změníš svůj profil, protože ten svět se prostě úplně změní. A psychiatři to budou mít tak, že člověk se zapne nějaký program. Ale já jsem o tom včera přemýšlel, když jsem se bavil s novou verzi GPT chatu. A já si myslím, že nás zachrání cenzura. Já jsem si dlouho myslel, že nás zachrání čeština. Což není pravda, protože já se s ním normálně prostě bavím česky, akorát když prostě mu dám složitý problém, tak překlopí do angličtiny. Ale tím, že vlastně ta cenzura mu vlastně zakazuje sexuální témata, agresivní témata, tak já si myslím, že tady tohle to nás na nějakou dobu zachrání, ale pokud prostě někdo jako cíleně natrénuje program, tak ten software prostě neusne, ano, nezasekne se v zácpě, jako já prostě v dopravě jsem, prostě bude mít data ze všech senzorů, které lidi nosí na sebe, prostě bude lepší než my. A pár bohatých a úspěšných lidí si nás bude platit jako, říkám, že to bude jako teď, takovou když... libůstku mám svého živého psychiatra. Já říkám, že to bude jako vinyl, že teď prostě hipstři poslouchají vinyl, přestože to je horší než ta MP3, tak hipstři prostě budou mít živého psychiatra, že fakt jako budem...
Ale díky tomu, že opravdu oni mu blokují ten sex a agresi, tak jako nějakou dobu snad ještě přežijem. Ale dobře, představ si, že opravdu budeme sedět my dva spolu v kavárně, ty budeš bez práce, protože za tebe bude psát jeden robot, já budu bez práce, protože za mě bude prostě analyzovat druhý robot. Vedle nás si sedne zhroucenej Havelka, protože v jeho divadle režíruje robot. A bude režírovat další roboty, kteří tam budou hrát. A dobře, já doufám, že nebudem volit Reichla, ale na druhou stranu, jako, jo, nám se vlastně jako strašně dobře jako rozumuje z pozice, kdy prostě máme práci, která je užitečná, máme dopad na svět, máme skutečně takovou tu syntézu, že děláme věci, na které máme talent, přináší nám to prachy, má to společenskou užitečnost. Nám se daří jako vlastně strašně dobře. A představa, že říkám, budeme se těšit na to, až nám přijde zase náš jako nepodmíněný příjem. Co potom? Jako, co se v nás probudí vlastně za emoce, za pudy, za nízké vášně? Ještě my máme kvůli vzdělání, kvůli našem kulturnému vybavení, máme schopnost být adaptivní. Ještě dostatečně schopný být flexibilní a reagovat na všechny ty možné otřesy. Veliký část společnosti tu výbavu nemají a ještě tím více budu neschopný reagovat na ty změny. A budu naštvaný. Takže jsme pořád u té opuštěné společnosti. Máme kulturu, máme vzdělání, máme hodnoty, máme něco, v čem jsme skutečně vyrůstali a nějakou dobu nás to skutečně bude držet. Ale já teď u spousty svých klientů a přátel zažívám jejich hrůzu, když z jejich inteligentních a kultivovaných rodičů někde okolo těch 75 let najednou prostě, nebudu říkat, že se staví dezoláti, ale najednou prostě jako opakují to, co se objevuje v těch řetězových mailech. Já nevím, jestli je to prostě u nich právě tím, nevím, nemám na to jasný názor, ale vlastně slyším to strašně často a mám pocit, že to je vlastně jako reakce na tu hrůzu, že ten člověk jako ztrácí význam, že najednou prostě skutečně je ten, kdo prostě vezme vnoučata do zoo a to je jako veškerý jeho dopad na svět po té, co ten člověk předtím byl na řídících pozicích, lékař, učitel, novinář, nevím kdo co. Takže já se bojím, že jako ta, pokud se to stane, že ta ztráta vlastně té smysluplné práce, že i z nás, jako, myslím si, že se budeme muset sakra pevně držet pravdy a lásky, abychom prostě nezvlčeli. A jsme pořád u toho dialogu. Ještě jsme nezmínili vlastně mezigenerační dialog a konkrétně třeba, jak se daří dialogu v rodinách. A mám opravdu na mysli ty vypjatější situace třeba před volbami, nebo v době pandemie a tak dále. Slyšela jsem už od spousty lidí, že si doma určili témata, která prostě neotevírají, protože spolu jako rodina přestali i fungovat. Děje se to? Strašně často. Strašně často. A i když jsou ty rodiny, které prostě, kde ti prarodiče volí stejně jako ty vnoučata, tak jsou tam, jako nepochybně jsou tam takový ty jako pevný názory, o kterých je obtížný diskutovat. Takže má-li vnouče ADHD, je velmi pravděpodobný, že dědeček oznámí, že ho málo řezali. Je velmi pravděpodobný, že prostě úspěšný dědeček, který byl vždycky středem společnosti, tak bude dál pokračovat ve svých sexistických vtípcích, který byly vtipný v devadesátkách a který nejsou vtipný teď. Třeba jako Marek Eben. No nic, to bylo stranou, ale já bych chtěla teď ještě rozvinout dialog a vtáhnout vás do toho dialogu. Slyšela jsem, že tady se lidé hrozně dobře a často ptají, tak bych vás teď vyzvala a už tam vidím. Bob Flieder, dobrý den. Zaznělo tady, že je čím dál tím těžší vést dialog. To řekli dva panelisté, třetí neprotestoval.
Mě by zajímalo, jak se to, dvě otázky mám, jak se to může vyvíjet dál a v čem byste případně viděli naději, že to zhoršování naší schopnosti vést dialog neskončí nějakým velkým průšvihem, nějakou katastrofou? V čem byste viděli možnosti zvratu toho trendu negativního? A druhá věc, pouze na konci přišla řeč na téma rodiny. Vidíme, jak to ty rodiny dneska mají hodně těžký, jak moc se jich rozpadá, jak málo děti mají v prostředí rodiny vzory k tomu, aby se učili dialogu. To je možná otázka hlavně na pana rektora, co dělat pro to, aby děcka, studenti středních škol měli možnost se dialog naučit. Děkuju. Tak Tomáši, to na tobě. Jsou strašně těžké otázky. Ohledně té predikce, jak to může vypadat dál, my vždycky jako psychiatři vidíme jako možné scénáře, takže o tom jsme se tehdy bavili v kontextu té Ukrajiny a covidu, že my víme, které obranné mechanismy můžou nastupovat. To, že to ta mysl převrátí, to, že opak, to, že to popře, to, že jde do agrese, to, že jde do nějaké hyperaktivity. Ale jako netušíme, kdy přijde, která fáze, nebo která bude přeskočena, co se vlastně bude dít. Já zaprvé doufám, že se ta společnost na to adaptuje, že se naučí žít v tomto prostě, v této džungli. A na druhou stranu, já se pořád na to snažím dívat částečně pozitivně, že to, že velká část společnosti, která do té doby mlčela, tak dostala svůj hlas přes... A teď co, ono to vlastně jako by bylo divný, kdyby to bylo nějak jinak. To je stejně tak, jako když já lidem říkám, když jste 20 let potlačovali svoje emoce a teď začínáte cítit, tak se úplně nedá cítit, čekat, jakože nejdřív budete čekat radost. Nejdřív prostě budete cítit prostě hněv, smutek, strach a pak se tam objeví ty pozitivnější emoce. Takže když si opravdu vezmeme, že byla velká část společnosti, která se necítila, která byla opravdu opomíjena do značné míry, a teď prostě najednou může mluvit, tak dobře, půjde do té opačné polarity, že se najednou bude cítit natřazená, půjde do té agrese, půjde do toho hněvu, bylo by vlastně zvláštní, kdyby to bylo jinak a já pevně věřím, že to nebude takhle napořád, protože ta společnost nebyla takhle prostě zuřivá celou dobu. Ohledně dialogu v rodinách, no já mám pocit, že dialogu v rodinách, aspoň v té skupině, kde se pohybuju já, že toho dialogu je tam výrazně víc, než bylo v minulosti. Protože skutečně já dost často narážím na svoji generaci 40-tníku, 50-tníku, že vlastně naráží na některé momenty nepochopení, protože v minulosti to bylo tak, že prostě otec měl pravdu a to, co řekl, tak to prostě bylo. A to, že najednou prostě je možná nějaká jakoby hlubší debata, myslím si, že to je dobře. A najednou jsme trochu jakoby zaklíněni mezi těmi rodiči, kteří po nás chtějí nějakou poslušnost a dětmi, kteří už rozhodně nám žádnou poslušnost dávat nebo nebudou. No, ohledně těch středních škol, já si myslím, že jako nejdůležitější je jako uvědomit si, že, jako, že to je naprosto zásadní. Já se svými dětmi narážím pravidelně na to, že se učí ve škole spoustu věcí, které oni považují za nadbytečné, já taky. Ale například skutečně, jak pracovat s textem, jak se snažit rozlišovat fakta, jak naslouchat, jak diskutovat. Já si myslím, že pokud si řekneme, že středoškoláci by měli umět diskutovat, a myslím si, že kor v kontextu toho, že nevíme, čím se budou živit, protože ten trh se změní, tak myslím si, že to je naprosto klíčová dovednost. Jiří, vy vypadáte,
že už promýšlíte nějaký scénář. Ne, chraň Bůh, chvilku ne. No, já bych se asi opakoval, já tu cestu, já přemýšlím, na čem, teď jsem přemýšlel, na čem nejvíc jako osobně zažívám to, že se mi jako hůř daří domluvit s někým, nebo že mám pocit, že nějaký středový prostor, kde dochází k výměně názoru, jako se zmenšuje a daleko se zvětšují ty radikální křídla, které jako nestojí vlastně o dialog. A v rodině to mám trochu, ale ne extrémně, ale je pravda, že třeba na jako jako politicky se nezhodneme a možná jo, že o tom nemluvíme tolik, ale asi nejvíc jsem to cítil poslední dobou na učení na DAMU, že furt jsem nějak měl pocit, že vlastně jsem součástí nějaký generace tak trochu, kterou učím, nebo že prostě tu školu vytváříme nějak dohromady a že tam pro mě vznikla nějaká bariéra, který já přestávám rozumět, jsem jako nějak hodnocen spíš, než že bychom společně o něčem debatovali, nikdy jsem nebyl jako přednáškový typ a vždycky jako jsem uměl nebo nějak jsem dokázal vést jedině semináře, kde něco vzniká společně. A vlastně to mám tak v tom divadle, tak tady to pro mě i dosáhlo někdy nějaký míry, že nejsem schopen prostě pochopit tu, jako pro mě je to tak stereotypní dogmatický myšlení, že jsem neobjevil skulinu kudy do toho, tak tam to cítím nejvíce. Já myslím, že ta cesta je jako z mýho pohledu prostě opravdu v tom jako setkávání, strávení společného času ve společném prostoru jako tělesně spolu, že to jako není nic novýho, ale prostě jako spolková činnost, komunitní činnost a skautská činnost a Sokol, ale vlastně cokoliv, kde lidi spolu jako tráví čas dohromady, tak skutečně vede jako k bourání toho stereotypního myšlení, jak bourání předsudku a samozřejmě vzdělání je toho naprosto nedílnou součástí, že díky kritickému myšlení mám nějaký obranný mechanismy pro to, abych byl jako příliš jednoduše, příliš jako, abych dokázal bojovat proti té nejistotě, kterou jste popisoval, která vlastně samozřejmě vede k tomu, že velmi rychle a rád přijmu nějaký třeba i jako konspirační výklady světa nebo nějaký alternativní zjednodušující výklady, protože mi to dá nějaký pocit pevných pilířů, že na něčem prostě stojím, že jo, profesor Horáček to vykládá velmi přesně, jsem si teď na něj vzpomněl s těma konspiračníma teoriema, že pro nás je, pro mě jsou některé jako natolik nepochopitelný, že může existovat někdo, kdo tomu uvěří a že jo, on velmi přesně dokazuje, že vzdělání tomu ani vysokoškolský titul tomu nějak nebrání, ba naopak často, protože to jsou lidi víc pochybující a víc hledající nějakou smysluplnost, konec konců kutnohorská kauza té pseudocírkve to tak trochu ukázala, že ta touha potom jako rozumět světu a v tom chaosu si nastavit nějaký prostě pevný pilíře je daná. Mimochodem od něj jsem, nevím, to asi všichni víte, já jsem se od něj poprvé dozvěděl, že jako dlouhodobě se zkoumá možnost, jako jak uchránit lidi příliš jednoduchému přijímání konspiračních teorií a že se od 70. let dochází stále k tomu stejnému, že to jediná možnost je vlastně jako jakýhosi očkování, že se jako menší sérum vypustí zavčas a kontrolovaně a že ten lidský mozek už ví dopředu a nepřijme to jako tak snadno. Aspoň říkal, že o to spoustu knih a tak, trochu je to překvapilo. Ale tak to si myslím, že je jedna věc. A druhá, to jsem taky trochu naťuk a upozorňuji, že nejsem neomarxista, nejsem levicovýho zaměření, ale mám pocit, že naše spojení v hlavách, jakože demokracie a kapitalismus jdou ruku v ruce nerozlučně, je jako na hraně nějaký jako naprostý revize. Že veškerá polarizace společnosti, kontroverze, to všechno je výhodný jako skutečně jako pro trh, pro získávání jako peněz a proto, aby všechno mělo nějakou nacenitelnou hodnotu. Jo. Konec konců většina populistů jsou velmi úspěšní, že jo, a velmi bohatí lidé. A že jako to, že demokracie musí jít ruku v ruce s tímhletím způsobem, kdy všechno má nějakou hodnotu a včetně našeho setkávání a včetně našeho privátního života, takže tam se to musí nějak jako renovovat a asi k tomu pomalu dojde, minimálně pod tlakem prostě globální environmentální situace. Jenom musím dodat, promiňte, že psychiatr Tomáš Rektor kulil oči nad tím, co říkáte. Tak bych ráda ještě jeho reakci. Ne, já jsem zase tak oči nekulil, mě se to líbilo s tím očkováním. Já jsem si vzpomněl na jednu pacientku, která má vždycky hlavně okolo menstruace takový záchvaty paranoji. A ona měla krásnou větu, ona mě říkala, já už vím, jak poznám, že jsem paranoidní. Ty věci začnou dávat smysl. Ale... To je krásný. Ale ono to taky je, prostě. Ano, Igore. Já bych na tuto otázku odpověděl
následující. Já trochu ještě dám do toho příběh. Já jsem v podstatě dlouho tady žil v České republice, cítil jsem se tam, tady jako doma. Potom jsem konec roku 2010 odešel na 5 let do Asie, žil jsem tam dost intenzivně, takže jsem moc ani nesledoval, co se děje v Evropě a v České republice. Konec 2015, 2016 jsem se vrátil do České republiky a najednou jsem měl pocit, že jsem se ocitl v společnosti, kterou neznám, v společnosti, která mě skutečně začala. Jako bál jsem se, jako v podstatě já bál jsem se, na dvama způsoby. Prostě hned jsem pochopil, jako, co se tady děje. Jako, viděl jsem jako, toho Zemana, toho Babiše, jakoby, který můžu vytvořit jako, ten komplot, který ovládne ten stát. Já z té své práce vím, jak rychle ten úpadek demokracie probíhá jakoby, v okamžiku, kdy se vytvoří mocenský komplot. Zároveň jsem se bál, jakoby, protože v tom České republice, ve které jsem se cítil jakoby, dobře a doma, byl přijat jako Bosňan, jakoby, najednou, protože z toho Hradu přišla po té migrační krizi, jako je taková ta zelený signál, jako je každém naštvaném, frustrovaném českém občanu, aby vylil svůj vztek na jakémkoliv cizinci. Takže začal jsem zažívat to, co jsem nikdy nezažil. Jako je posled takový toho malého českého člověka, který z nejrůznějších důvodů je asi s právem frustrován, v podstatě začal výjíždět i na mě, na bílýho velikýho muže, jakoby, protože cítil, že je muže. Jakoby, že dostal ten signál, máš tady jakoby, tu zvěř na odstřel. Jakoby, a skutečně jsem se začal bát, ne o sebe, jakoby, ale v podstatě o tu společnost, ve kterém každý jakoby, ten malý český člověk jakoby, dostal tu pravomoc jakoby, vylit svoji frustrace na někomu, jakoby, kdo je v té společnosti cizí. V té chvíli jakoby, jsem rychle jakoby, začal jakoby, svolávat svoji sociální bublinu jakoby, a přesvědčovat, já říkal jsem lidi, hele, tady to jde skutečně do něčeho hodně nebezpečného, pojďme se politicky organizovat. Pojďme se jakoby, v podstatě něco jakoby, společně udělat, ať by tomu čelili. Není jiný způsob, jak tomu čelit, protože to jde z politiky, jde z mocenského než politicky. A v ty svoji sociální bubliny jakoby, se najednou narazil jakoby, na pohodlní jakoby, lidi, kteří mají jakoby, jsou úspěšní profesně, jsou velice pohodlně, mají pohodlný život v svých dovolenách, jakoby s lyžováním, s moří a tak dále. Mají svůj rodinný život dost intenzivní, mají svůj život s milencima, milenkama dost intenzivní a najednou jim to všechno stačí. Jakoby, v podstatě neměli dodatečnou energii, čas, jakoby, v podstatě říct, a já si přeberu jakoby, tu zodpovědnost pro ten politický a veřejný prostor a nechtěli. Nechtěli jít jakoby do organizování se. A já jsem se toho bál, jako, že jsem myslel, že ta má bublina má na to, má reputace, má zdroje, má schopnosti. A proto jsem byl strašně jako šťastný, když se objevila Milion chvíli pro demokracii. Že najednou jsem jakoby našel někoho, kdo vyplňoval to, co jsem cítil, že v té české společnosti v té chvíli je třeba. A myslím si, že Milion chvíli pro demokracii odehrál strašně důležitý roli jakoby v tom, že potom i všechny ty volby potom dopadly tak, jak dopadly a že jakoby ta česká společnost nesklouzla jakoby do toho. Oni nebyli jediné, ale odehráli důležitý roli. Podobným způsobem já teď cítím, a jako já jsem to řekl před rokem, zopakuju to teď, jakoby já teď cítím jakoby podobným způsobem, jak jsem to v roce 2015 cítil, že je třeba se zorganizovat. A teď cítím, že je třeba něco, co jsem já pojmenoval milion chvíli, o milion dialogu pro soudružnou společnost. Já nevím, kdo to udělá, jako já sám nejsem schopný to udělat, jako já tu výzvu tak občas opakuju a říkám, je to třeba udělat, pokud propásneme následující, nebo jeden rok jsme už propásli, pokud propásneme následující 2 roky, jako nedopadne to dobře na příštích volbách a teď může se to zorganizovat nějak jinak než milion chvíli pro, ne, milion dialogu pro soudružnou společnost, ale je to třeba udělat něco podobného, protože my musíme, jako v podstatě
ta naša úspěšná část společnosti musí vykročit směrem jakoby k té ohrožené části společnosti, protože jinak, pokud to neuděláme, jsou tam lidi, kteří v podstatě pracují, ale jakoby vydělávají příliš málo, ať by jakoby v podstatě mohli žít jakoby v normálně, bez strachu v současné společnosti většinou. Udělali všechno, co má udělat, co jsme jich kulturně, sociálně naučili, co se má dělat. Dělají všechno, co mají, a ten život jim nějak nevychází. A nevycházím a je to hůř a hůř a vidí pro svoje děti, jakoby nevidí perspektivu a tak dále. A pokud my budeme ignorovat tu ohroženou část společnosti, vrátí nám se to jako bumerang. Jako protože ty populisty budou, jako Babiš a ostatní, budou vědět, jak to využít, jak to přetočit do ještě většího vzteku proti nám. Takže vy jste přinesl myšlenku, ale už se jí nechcete chopit. Já se nechopím, jako se, necítím se, že jako cizinec, jakoby mám jakoby v podstatě úplně jakoby právo být ten jakoby driving force, jakoby, ale to tak házím někde do prostoru, jestli se někdo toho chytí, já se přidám. Jakoby. Tady je lidí. Máme tady nějakého zájemce s otázkou? Já možná ho navážu, jestli... Já jsem v roce 2009 vstoupil do politické strany, protože tehdy, když byly volby, kde kandidoval Jiří Paroubek, tak jsem si říkal, za 10 let, když můj syn bude chodit do školy a bude tam viset ten portrét toho prezidenta Paroubka, tak se mě bude ptát, co jsi udělal pro to, aby se toto nestalo, tak jsem si říkal, aspoň prostě půjdu do té strany, kde jsem samozřejmě neudělal vůbec nic. A do které? Do Topky. A no, tam už byl špatný ten začátek, protože nikomu nebylo jasný, co tam dělám, protože já jsem nechtěl ani peníze, ani moci, já jsem tam prostě lezl z idealismu, čímž v podstatě bylo naprosto jasný, že já mám, že jsem tak záludnej, že mám prostě skrytý motivy, o kterých prostě, který nedávám najevo. Tohle to byla jedna věc, a druhá věc, pro mě jako jedna z, jako z život měnících knih byl Friedrich von Hayek, Cesta do otroctví, kdy on v podstatě jako velmi krásně říkal, že my si můžeme říkat, že prostě budeme mít ty moudré politiky, kteří budou se o nás starat, ale ve skutečnosti člověk, který se dostane na vrchol mocenské pyramidy, on tam má krásnou větu, tak říká, může být mravní a zásadový s podobnou pravděpodobností jako mezi pohaněči na bavlníkových plantážích. A já vlastně, když jsem tam na chvilku vlezl, tak jsem opravdu viděl, že pokud ty máš vlastně, pokud máš určité nezrovna jako dobré charakterové vlastnosti, tak máš větší šanci úspěchu, za prvé, a za druhé, pokud máš nebohulibé záměry, tak prostě máš větší motivaci. Takže pokud vy byste se rozhodl, že prostě uděláte dialog, protože prostě budete nejslavnější v republice, nebo protože prostě si nakradete miliardy, tak prostě ta motivace by byla obrovská. Ale tím spíš, že děláte práci, která sama o sobě je altruistická, tak z altruistického důvodu ještě zakládat prostě platformu ve společnosti, to prostě chce strašně moc energie. Takže mně ta vaše myšlenka se strašně líbí. A na druhou stranu vzpomínám na kroměřížskou výzvu, kdy jsme prostě diskutovali o tom, kde bude příští prezidentský kandidát, zatímco Miloš Zeman měl kampaň. A my s těma lidma musíme fungovat, musíme s nima diskutovat, ale na druhou stranu osobnost, která je dostatečně charismatická, dostatečně altruistická, dostatečně prostě energická, se rodí jednou za generaci. To je takový smutný postoj skoro. Já doufám, že to je jinak, ale já na druhou stranu zase říkám, že, jako, že už jako musíme zapomenout prostě na Václava Havla a říct si, že prostě teď je to skutečně na nás. Ale mě i napadlo, nakolik vlastně lidé ten dialog chtějí. Když se podíváme na sousední Slovensko, strašně lidí kolem mě, včetně mě, jsme záviděli Slovákům Zuzanu Čaputovou. To toho má po jednom volební období opravdu dost, protože ty výhrušky, které se na ní valily, to bylo moc. A tam lidé stojí o dialog, když si zvolili Fica? Já si myslím, že ne, ale já si myslím, že skutečně jsou ti lidi, kteří... Je to ta pohodlnost, o které mluvil Igor, ale v jiné sociální skupině? Já si myslím, že to jsou ti lidi, kteří skutečně potřebují jakoby vykřičet svoji beznaději, ale na druhou stranu, jestli někdo má ten dialog se snažit iniciovat, tak to prostě musíme být my.
Oni to nebudou. Já myslím, že jak by v podstatě na to, já by odpověděl na to, jsou a oni chtějí být poslouchaní. Takže jestli přijdu s tím, že jako chci vést dialog, ve kterém fakticky já budu vést dialog, co spíš znamená, že já budu vést monolog, jako, ano, to nechtějí, jako by, ale myslím, že strašně moc jako lidi v tom, čemu já říkám, jako by podstatě rozrůstající a prohlubující opuštěná společnost, chce být slyšet. V podstatě a většinou není slyšená, jako tím, že není slyšená, jim je upřená důstojnost. A to je to, co nejvíc jako v podstatě jich dělá vzteklým. A v podstatě to vzteklosti jako jsou potom jako slepí a v té chvíli jako v podstatě jsou velice, velice náchylní, jako když jim přijde někdo a slibuje jako to, co populisty slibují. Na druhou stranu, když jsem se ptala, jestli vůbec lidé ten dialog chtějí, tak u nás je ten příklad zase trochu jiný. Politici jezdí do regionu hlavně před volbami, ale Andrej Babiš tam jezdí pořád. Je to důkaz toho, že lidé o ten dialog stojí a dostávají ho jenom od Andreje Babiše? No, otázka je, jestli on s tím vede dialog. Do nějaké míry asi jo, ale člověk jako ty věci vždycky se snaží nějak jako roubovat na svoji vlastní perspektivu. A já říkám, že prostě populismus je špatná psychoterapie. Když v tobě se prostě nebude dařit, budeš depresivní a já ti řeknu, že za všechno může prostě tvoje tchýně, tak ty mě budeš mít ráda, protože já jsem označil viníka. A označil jsem viníka mimo tebe, to znamená, já jsem ti znemožnil jakoukoliv možnost růstu, znemožnil jsem ti jakoukoliv možnost sebereflexe, ale ty mě budeš mít ráda. A toto je populista. Populista... Říká, ale, oni vám lhali, oni vás okradli. Na druhou stranu, představ si, že prostě žiješ na Karviné, jediný, co umíš, je prostě fárat, víš, že prostě kvůli Green Dealu se budou zavírat doly. Byla jsi někdo, protože jsi byla horník, teď prostě hrozí, že prostě skončíš na pracáku. Tak přijde za tebou někdo, kdo ti řekne, že za to může Brusel, který prostě zavře ten důl. A nemáš za sebou vysokou školu, nemáš za sebou prostě úžasný lidi ze svého okolí v rámci prostě inteligence. Tak co, tak za to může Brusel, no. Pojďme zkusit něco optimistického. Já si myslím, že kvůli tomu, jak jsme pesimističtí, se diváci na nic neptají radši. Že nechtějí slyšet ještě horší věci. Já se snažím být optimistický. Pravda. Já jenom, dobře, abych byl trochu optimistický, já fakt mám pocit, že se v ničem nevyznám. A jedna věcí, ve kterých... Ne, někdy dobře. Ve kterých se nevyznám, je třeba ta potřeba toho osobního kontaktu. Já si myslím, že osobní kontakt je naprosto úžasný a zároveň jako občas se cítím se svými dětmi jako takový ten mentorující stařec, kdy jim říkám, jako vypadněte z internetu, přestaňte hrát počítačové hry, zmizte z YouTube, vezměte si knížku, běžte do lesa. Já pak zjišťuju, že můj syn, který prostě naprosto ignoruje moje požadavky, aby četl, tak o mnoha věcech ví mnohem víc než já a ví to prostě z těch YouTubeových kanálů a má velmi jako hluboký znalosti. A že ty děti, když prostě s dalšíma dětma z celého světa prostě staví nějakou pevnost v nějaké virtuální realitě, že oni si... Knížka do lesa. Ale že oni s těma dětma si hrajou. Hmm. A oni zatímco jako baví, staví tu pevnost, tak prostě se baví o tom, co se děje ve škole, s kým randí. Takže přece jenom vedou ten dialog. Jo, a když začala válka na Ukrajině, tak tehdy přece bylo známý, jak oni diskutovali ti lidi najednou na těch počítačových hrách, že lidi jako Čech s Rusem hráli šachy a mezi tím prostě se bavili o tom, co se děje, protože poté, co vlastně byly odříznutý ty ostatní komunikační kanály, tak já vlastně nevím, já jako vlastně si myslím, že možná nakonec ty nenáviděný sociální sítě a virtuální svět nejenom, že dá hlas těm lidem, kteří prostě mlčeli, nikdo je neslyšel, jsou naprosto oprávněně naštvaní, nebudou se s náma bavit, protože my jsme se nebavili s nima, budou prostě zuřit se, vztekat se a já doufám, že tak, jak to znám prostě z lidské psychiky, že prostě po té, co se vyvalí ta vlna toho
bahna a napadají mě horší slova pro to, že pak prostě skutečně se objeví jakoby ta jasnější krajina. Takže já doufám, že to je prostě bolestivá fáze a ty děti prostě třeba diskutují jinak, než my to známe, než my to umíme. Já jsem se o tom bavila s jedním psychoterapeutem a ten mi říkal, nesnažte se dětem konkurovat ve znalostech. Že oni už jsou vlastně mnohem dál než naše generace a že máme být jenom tím ramenem. Co se děje? Otázka? Tady, dobrý den, Dalibor Tomko, tady se všichni smáli, že už mě spadla jedna ruka. Já jsem chtěl zvednout tu hozenou rukavici s tím optimismem, trochu to pozvednout, tak chtěl jsem navázat, kde já vidím tu ochotu najednou těch lidí promlouvat i z těch marginalizovaných bublin, tak je třeba v rámci mý designové práce, vývoj produktů a služeb, to je jedno, zaměření na uživatele. A jedna ta část je, že jdete za tím člověkem, jdete do toho terénu a zcela se zájmem, nadšením začátečníka se ptáte, jaký je ten váš život? A jak to vlastně funguje, to, že jdete na pivo? A co vy to vlastně děláte, když si potřebujete jako postavit barák? Řekněte mi o tom vašem životě. A najednou naši klienti, kteří vlastně nám říkají, hele, my potřebujeme nový business model, prachy, profit a tak, a musí to lítat, tak oni, a my jim řekneme, fajn, a potřebujeme jít do toho terénu a bavit se s lidma a pak to testovat, to, co vymyslíme. A oni se všichni strašně bojí jít ven. Bojí jít do té konfrontace, do toho testu s něčím nehotovým a nedej bože, že o tom unikne informace a tak dále. A vlastně často je tam ta nevíra, že někdo mi bude ochoten říct svůj názor a bude mi ochoten poradit s tím, jaká mám věci dělat a jak pro něj mám věci dělat, jako designer nebo poskytovatel produktů, korporace, kdokoliv. A pak mě teda vezmu do toho terénu, těm lidem, a tam jim třeba ukážeme nějakou blbou skicu, nějaký obrázek, něco řekneme, hele, takhle my jsme si představovali, že by to pro tebe mohlo být užitečný. A pojď nám to rozbít, my víme, že to asi kravina. A jak ty ten svůj život žiješ, dává to smysl? A teď ty lidi se s náma nadšeně začnou bavit. A teď ten člověk z toho korporátu, co s náma dá, říká, jako je vlastně úplně zírá, že 60 minut, 90 minut my strávíme s jedním člověkem, se kterým se bavíme o jeho životě a o tom, jestli nějaký situaci by použil nějaký produkt třeba. A najednou je vidět jako, a můžete jít k matkám, samoživitelkám na Chrudimsku, můžete jít prostě, já to zkouším, teď jsem se přistěhoval i na vesnici, protože se zase hraju s nějakýma ovcema, regenerativním zemědělstvím, a tam samozřejmě člověk se dostane na periferii a slyší různé názory. A já tomu říkám teda diplomacie. Já naprosto zavřu to své souzení, ten judgment, a prostě poslouchám. A jsou to věci, ze kterých by mě možná měly stávat hlasy vlastně jako hrůzou na hlavě, to, co slyším. Ale vlastně pokračuju v té své designerské práci a kývu a podporuji toho člověka, aby mluvil dál. A prostě neodepíšu to, jakože prostě ne. A najednou ty lidi jsou milí, chtějí se s váma bavit, chtějí interagovat a cítíte tam tu základnu, protože jako můžete stavět na něčem společným, akorát do toho musíte chtít zainvestovat. To co jste říkal vy, musím si najít, kde zainvestuju, abych tam získal důvěru, zakousnout se do toho a musím to odmakat v tomhle smyslu. Prostě dát tam ten svůj kapitál společenský. No já teda, abych jenom nemluvil a hodil tu otázku, vlastně zpátky do toho pozitivna. Jak si myslíte, že můžeme v běžných životních situacích, bydlení, vzdělávání, jídlo a tak dále, vtáhnout ty lidi zpátky do toho fyzična, jako v tom divadle, do toho těla? Protože já to vnímám úplně stejně, že čím víc jsme v té hlavě, v těch sociálních sítích, v tom virtuálu, tím vlastně více dostáváme, a tady zase mám z těch buddhistických konceptů, kdy vlastně ta míra ignorance stoupá, protože ztrácíme tu zpětnovazebnou smyčku na to, na těch pět smyslů a na to, že ta realita nás upravuje zpátky jako někam. Takže vlastně my totálně ujíždíme do nějaký svý virtuální ignorance a stáváme se úplně hloupými a blbými a vlastně to jsou ty emoce, jen vítají. Tak. Já věřím, že to znamená vrátit se do toho těla částečně a vidíte někde prostor, kde v běžných životních situacích to začít více vracet, tu společnost? Už mlčím. Ale to byl krásný příklad. Krásný příklad milionu chvilek pro dialogy. Já vám děkuji, vy v podstatě tak 10x lépe než já popisuje, jste popsali jako to, co jsem se já snažil jako říct a co myslím, že je třeba, jako v podstatě, že je třeba, aby
v podstatě vy odešli a v podstatě na následující dva roky dělali divadlo jakoby v jakoby tý, vlastně mezi lidma, nebo jakkoliv to pojmenuje s nima jakoby a pomoct jim jakoby říct ten svůj příběh a neříct ho jako někdo, kdo jakoby jich pozoroval jakoby za té druhé řady, jakoby, ať by z toho udělal jako takovou sociální kritiku společnosti, ale ať by dali jakoby tým lidma jako něco, co mu se anglicky říká empowerment. Já nevím přesně, jakoby, podstatě, co by bylo správné české slovo. A každý z nás jako z toho naší profesí jakoby našel jakoby způsob, jak vkročit jakoby do toho sociálního prostoru, jakoby, kdy žijí ty lidi, kteří budou volit jakoby jinak, než my chceme, za dva roky. Mně se to strašně líbilo s tou profesí a mě to strašně připomnělo můj obor. Protože před 30 lety, když jste šel k doktorovi, tak jste přinesl husu, dali jste ji tomu doktorovi, on vám napsal ty prášky, vy jste je potom možná vyhodil, ale prostě byl strach, že jste se dostal k tomu doktorovi. To bylo všechno. A já jsem asi před 15 lety léčil staříčkýho pana profesora, který jsem pak slyšel, že jako vykládá všem svým známým, že já používám ten moderní americký přístup. Že já se ho ptám, co vlastně chce. A netvrdím, že všude, ale do té medicíny si myslím, že ten dialog jako velmi jako výrazněji vstupuje. A v současnosti je běžný, že já tomu pacientovi řeknu, máme možnost lék A, B, C, tenhle ten má ty výhody, tenhle ten má ty nevýhody, chcete jeden, druhý, třetí, nebo se uvidíme za měsíc a prostě ještě si to rozmyslíte, že ten dialog se tam dostává. A no to fyzično, já jsem se taky přestěhoval mimo město, a to je jeden z trendů, který se říká, že vlastně možná ta elektronizace toho světa vlastně umožní vlastně z toho města jako začít trochu víc mizet, protože najednou nebudete muset prostě sedět v tom centru, v té kavárně, v té pracovně, kde pak se všichni budete setkávat. A já bydlím 5 kilometrů od Prahy, ale a taky, ano, učím děti kontakt s přírodou tím, že jsme pořídili slepice a děti najednou ví, že prostě když nedojí vejce a vyhodí je, tak předtím měli tu práci, že prostě to všechno prostě krmili, čistili. Ale mimo jiné je pravda, že vlastně ty světy se touto cestou víc prolínají, protože v té naší oblasti je spousta těch manažerů, intelektuálů, kteří najednou prostě dělají něco s tou přírodou. A dobře, a je tam samozřejmě sociální bublina takových těch lidí, kteří si můžou dovolit jako ekologické zemědělství, ale zároveň oni musí být v kontaktu s někým, kdo prostě jim doveze hnůj, kdo prostě s nima bude kopat tu díru. Najednou vlastně ty světy se musí prolnout přes to fyzično. Napadá mě, máte, Tomáši, třeba pacienty, u kterých prostě vidíte, že oni k vám přijdou a odsedí si tu terapii, protože prostě není nikdo, kdo by jim naslouchal? Že jim prostě chybí ten dialog? No jasný, jako i já svému psychiatrovi občas říkám, že prostě jako on je jediný, kdo vlastně ten příběh může vidět komplexně. Já jsem svému terapeutovi taky říkala, že jediný, kdo mě poslouchá, akorát za to musím platit. Ale já fakt si myslím, že tam je kontinuita s tou zpovědí, která prostě existovala v minulosti, až na to, že my prostě nepřineseme to odsouzení a nepřineseme to rozřešení, což je prostě trochu víc frustrující, protože když ten pan farář člověka pokáral za to, že se smilnil, tak jako už najednou jako se ta vina jakoby dostala mimo něj a když prostě mu nabídl to pokání, ale jo, jako to, že ten příběh někomu můžeš říct, je naprosto zásadní. A platí tedy, že i v těch městech vlastně se cítí lidé osamělí? Já jsem se teď o tom bavila s katolickým knězem Markem Horkem Váchou. On mi srovnával, jak probíhá zpověď v Praze, a tam třeba on působí u Salvátora, a jak probíhá na Moravě. A říkal, že na Moravě prostě přijde člověk, řekne rychle, co se stalo, dostane rozhřešení a jde. A že v té Praze se ty lidi strašně vykecávají. Že to je tak epická zpověď.
Já nevím, na druhou stranu, já když vidím venkov na Moravě, který znám já, tak oni k té zpovědi chodí každý týden. Takže nevím, nakolik tohle to může. Za ten týden se toho zas tolik nestalo. Se toho tolik nestalo, já jsem viděl za covidu. Když začal covid a lidi mohli přestat chodit ke mně do ordinace a mohli přestat chodit do práce, jim se strašně ulevilo, protože říkali, že jsou přesycení kontaktama. A najednou prostě místo, aby prostě za mnou museli jet, tak prostě hodinu šli cvičit a pak prostě mě zavolali, nemuseli se tísnit v té například redakci všichni spolu. A to byla první vlna. A pak, když byla druhá, třetí vlna, které byly nesrovnatelně horší než ty první, tak v podstatě všichni chodili naživo. Protože najednou si uvědomili tu potřebu toho lidského kontaktu. A to byla taková ta krásná ilustrace, která ani mě předtím nedocházela, že my jsme přesycení vztahy, jakoby, neřeknu jako neosobními, jako s těmi kolegy člověk má osobní vztah. Ale jo, člověk je vlastně přesycený vztahy, který jsou nějaké utilitární, které nejsou jakoby, jako vyloženě jakoby intimní a chybí mu ty intimní vztahy. Máme ještě nějaké... Jo, ještě. A jenom jsem ještě chtěl zareagovat, že vlastně to, co říkáte, ten váš příběh, že je hrozně optimistický, je opravdu tady to samotný, co já jsem tady zažil za těch asi 6 hodin, že jsem přijel do Broumova, kde jsem byl jako hrozně dávno a to, co vidím, je jako úplně neuvěřitelné, co se tady podařilo. Je to přesně, že někdo se zakousl a zainvestoval čas a prostor a peníze. My jsme tady hráli, já jsem nejdřív vůbec nevěděl, že to je tady, ale my jsme hráli tady na dvorku toho pivovaru před 25 lety poprvé naše improvizace s Vostopětkou. Poprvé jsme tady postavili vojenský stan, protože Petr Bergman tady dělal kulturní léto a chtěl rozžít region, přesně jako vlastně o tom tady mluvíme. A moc se teda nepovedlo, protože to je jediná neopravená budova, koukám široko daleko tato. A my jsme tady byli, přišli nás asi 3 lidi, který on sehnal z toho festivalu, a to ještě byla jeho rodina. A pak jsme šli jsme lepit letáčky tady dolů a po celém Broumově, a to je opravdu 1999 třeba. A vykradli nám ten stán, takovou zvukovou aparaturu, co jsme tam měli. Vlastně zůstali opravdu jenom tyčky a ten stán samotný. Ale potom začali chodit tady Romové broumovští a začali jsme hrát večer tam s nimi jako na kytárky a tak, a nám se do 14 dnů půlka věcí vrátila. A dneska to je prostě neuvěřitelné. Tady jsme chodili do zarostlé zahrady na tu kuželkárnu se dívat, rozpadlou budovu, fotili jsme si to, jaká je to džungla a něco, a to mě jako nabíjí optimismem. A ještě s tím kontaktem, to jsem nemyslel samozřejmě jako zrušit ty virtuální média, to nejde. Já mám nevlastního syna, který už je 17, který jako ani jsem to zaznamenal, se naučil 3 jazyky světový prostě přes YouTube a přes to, že komunikuje s lidmi na tom, ale jako ten posun, který nastal ve chvíli, kdy Jirka začal chodit do tanečních, ten jako to rozkvet jako do normálně komunikativní osoby takovým způsobem, jo, a trvalo to asi 6 týdnů a ta změna byla obrovská. Myslím, že stačí taneční třeba, jo. Taneční je pro většinu intelektuálů největší trauma života. Já jsem chodil do pokročilých 2x. Pro mě nikdy nikdo nepřišel. Jsem vás neznal. O tom by byl scénář. Máme nějaké další otázky? Vůbec se neptejte. Vůbec se nebojte. Hlásí, no? Tak. Děkuju, Lukáš Suchý, dobrý den. Já bych rád navázal ještě na tu pozitivní vlnu. Mě to běží už od doby, když jste řekli, že dialog je už málo možný a že to s ním je horší a horší. Já zažívám dobu, kdy nikdy nebylo tolik kurzů osobního rozvoje, kdy ve firmách se manažeři učí, jak se ptát svých lidí, jak zavádět firmní kulturu, jak zavádět kulturu zpětné vazby, jak si lidé vyhledávají pomocníky, terapeuty, je spousta jógy, lidi chodí skrze sebe, přes svoje tělo, dech, meditace. To tady nikdy nebylo, tak moje otázka zní, jestli si i tohohle všímáte, protože za mě ten dialog možná se jenom dostává do toho, že vznikají z toho společenství spíše kmeny. Ale v těch kmenech to roste, ten dialog, z mého pohledu. Tak zajímal by mě váš názor. Děkuju.
No vlastně souhlasím, myslím, že ty kmeny se zmenšujou a kmenová rivalita se zvyšuje a že ta yoga na to nemá nějaký extrémně dobrý vliv, jo? Že naopak se rozhádají Bikram jogisti s těma jogistama, že prostě cvičit při 40 stupních je úplně smysl. A zažil jsem hádku dvou jogínů prostě o to, která yoga je správná. Jo, že to trochu mám pocit, že to úplně nesouvisí s tím, že by byl člověk ochoten odložit prostě ty svoje ideologické brýle při dialogu. Že kolikrát ba naopak. Ale možná jsem opravdu pesimista, ale říkám, a proto si i snažím definovat, odkud já to vlastně beru ten názor, že jako ten, asi opravdu nejvíc jako z toho divadelního prostředí, kde některé věci prostě, ta reflexe i jako uměleckého díla je někdy pro mě jako nepochopitelná. Tam na tom opravdu jako dialog nenastává a je to někde ve společenství, kde bych ho čekal jako nejvíc a je to čistě jako ideologický souboj prostě společensky závadných motivů nebo něčeho, jakože ta diskuze vlastně teče už někdy nějakýma cestama, kterýma nejsem schopen se na nějak napojit, ale jako určitě máte pravdu, že samozřejmě kurzu komunikace pro doktory, firemní pracovníky a všech těch jako přibývá, no. Ale na druhou stranu to se netýká té opuštěné společnosti zase. Já mám celkově trošku s tím tady celou problém s tou opuštěnou společností, jako rozumím tomu, ale vlastně mám pocit, že to stotožňování s těmi odlehlými regiony neodpovídá mojí osobní zkušenosti, že my jsme jako objeli všechny, myslím, kulturáky v pohraničí s 105 a že já mám pocit, že to vždycky nějak, samozřejmě pak to na té volební mapě vidíme, jako červený a modrý, jako že to je jinak, ale ta moje osobní zkušenost jako hovoří, že jsme v umploci v hospodě a těch voličů SPD, kteří jsou evidentní a okamžitý, je tam vlastně poměrně stejně jako kdekoliv jinde a zároveň je tam parta, která tam dělá letní festival a dělá tohle a volí tyhle ty strany jako já na hranici 5% posledních 20 let a jakože vlastně to nějak rozumím tomu, ale vždycky si říkám, je to opravdu tak, furt je to, proč se teda nevyřešilo? Za 30 let říkáme, že tam jako jsou opuštěný, zapomenutý lidi, já taky nejsem z Prahy, taky jsem trochu opuštěný. A kdo se mnou navázal, kdy kontakt nějaký, nebo mě nutil jako k tomu, abych studoval nějakou školu, jakože nějak na mě někdy moc jako ubíráme osobní zodpovědnost jedince na úkor prostě jako opuštěný společnosti. Ale tu knížku Erika Taberiho Opuštěná společnost samozřejmě mám rád. To, je to jsou ty mantinely, kde se pohybujeme? Jo, dobře, tak tam potom bude otázka. Já pak odpovím. Ne, to jsou ty mantinely, kde se pohybujeme, kdy na jednu stranu opravdu ti lidi fakt jako byli nevyslyšení a na druhou stranu, to je to, co já si kladu. Koho budu volit já, když prostě budu 5 let bez práce, kde je pak ta osobní zodpovědnost? Ale bych se vrátil k těm vašim kurzům. Já dělám pro firmy školení v alkoholismu a já jim furt říkám dokola, pokud děláte kurzy, dělejte je doopravdy. Takže ono je hromada kurzů, které ale nejsou míněny vážně, které jsou prostě dělané, protože vlastně k firemní kultuře patří, že se musíme starat o diskriminaci, rovnost, work-life balance a všechny tady tyhle ty věci. Spousta těch věcí není míněných vážně, ale na druhou stranu, já si občas, my teď fakt žijeme jako v depresivní době, teď je lidem blbě. Opravdu je za náma covid, tisíce mrtvých, nejsme na to zvyklí, válka, opravdu není dobrá doba, máme věci, ty tendence vidět ty věci špatně, ale říkám si, že stejně jako když všem těm lidem, kteří prostě sdílí, jak to mlíko stálo ty 2 koruny a jak tehdy mlíko bylo skutečně mlíko, zatímco jeden chemik, který ke mně chodí, tak říkal, že mlíko za starého režimu v podstatě byla biologická zbraň, že říkal, že všechno, co v tom bylo, bylo opravdu děsivý. Já si říkám, že kdybych nás teď někdo přesadil do 90, jestli bychom si teď skutečně mluvili o tom, jestli dialog upadá nebo ne. Protože si vzpomínám, když prostřed 90. jsem na nějaké taneční párty chtěl oslovit nějaké vietnamské děvče a všichni kamarádi mě řekli, jak za ní nechodím, že od ní dostanu červy. A to jsme byli gimpl, a to jsme byli dobrý gimpl. Zatímco teď mám x vietnamských kamarádů. Takže možná, že ty bubliny se naopak opravdu jako rozmělnily v něčem. No a šel jste pro ní? Ne. Co jste mě zklamal? No já bych pro ní možná šel, ale já fakt jsem byl takový ten jako šíleně nesmínělej, kdy já jsem se jako bál v podstatě oslovit jako kohokoliv, jako to nebylo kvůli tomu, že by mě řekli o těch červech, ale já jsem potřeboval aspoň trochu nějaké morální spruhy, že prostě si s nima mít zatancovat a... Tak dáme prostor tamhle otázce.
Dobrý den, já jsem Ivana a chci se všem omluvit, že jsem rodilý Pražák. A ještě za to, že jsem šáhla po mikrofonu. Já jsem strávila 12 let prací na ulici, na okraji Prahy a potkávala jsem lidi, jejich životy neměly rovné šance jako moje. A těch lidí, kteří jsou opuštění, je tady strašně moc. Většina z nás je neslyší a rozhodně nesedí tam na tom pódiu. A mně občas přijde, zvlášť když se dívám na svůj pražský původ, že máme takovou hezkou jako nadřazenost. Jo? A já jezdím do lokalit, nevím, jestli jim říkat regiony, protože mě prostě zajímá, jak mě ten život proudí. A vidím, že prostě Sudety jsou lokalita, který jsme toho provedli mnohé. A málo kdy tomu doteď umíme čelit. Jo? A přemýšlím si vám otázku. Spíš chci říct, jakože dělat si legraci z toho, že jsme opuštění, když jsme vystudovali Gimpl a vysokou školu v Praze, je poměrně snadný. Jo? Ale řada mých klientů, který jsem potkala na ulici, už nežije. A řada z nich byly děti. A žili v hlavním městě. A nikdo je neviděl. A já mám od doby, kdy jsem pracovala na ulici, ten dar, že ty lidi vidím všude. A oni vidí mě, takže já nemám takovou tu hezkou pražskou selektivní slepotu, že chudoba neexistuje a nikdo není opuštěný. Ale poslední dva roky jsem se bavila tím, že jsem jezdila do regionu jako zaměstnanec banky, což bylo brilantní. Z jednoho prostého důvodu. Všichni čekali, že jim přinesu balíček peněz. A my jsme učili spolu mluvit. Byla to skvělá záminka a když jsme seděli v Českých Budějovicích, za to se omlouvám Broumovu, u stolu na sídlišti Máj, které kdysi mělo být jako snový projekt, ale pak se někdo rozhodl pro Temelín. A teď tam spolu začalo mluvit jako 15 spolků, který spolu sdílí dům, ale kdyby nepřijel někdo z banky s představou kufříčku, tak spolu nikdy nezačnou mluvit, tak jsem měla dojem, že dělám něco užitečného. A chci moc podpořit to, co říkal Igor. Prostě mluvme spolu. Ale ne tím, jako já jsem chytrá, já jsem akademik, já vám řeknu, jak máte žít, ale pojďte mi říct, jak vy žijete vy, co vás trápí a co já pro vás můžu udělat. Díky. Tak my určitě taky děkujeme, ale já bych chtěla zdůraznit, že tady se opuštěným nikdo nesmál, ale právě jsme se snažili o tom mluvit a já třeba vůbec nejsem teda z Prahy, ale dobře. Jste chtěl něco dodat? No, tak jenom mě mrzí, jestli jste pochopila, že si dělám srandu z opuštěné společnosti. Chtěl jsem upozornit na určitý rozdíl mezi jako bráním osobní zodpovědnosti. Nebudu tady říkat, jaký já mám jako sociální zkušenosti, protože taky dělám workshopy různý divadelní ve velmi jako ve velmi svízelných podmínkách a setkávám se s lidmi s velmi jako složitým rodinným zázemím a pozadím. A jestli máte pocit, že prostě, když je panelová diskuze, že ty, co jsou jako na pódiu, tak mají nějaký jako privilegium a vysmívají se někomu, tak mě to teda hodně mrzí, protože to myslím, že nebyl ten účel jako toho. A spíš jako mám zkušenosti na druhou stranu prostě zase jako tak, jak to je, jako nic není černobílý, tak možná jsem chtěl upozornit na to, že někdy se prostě jako příliš na můj vkus prostě bere pryč zodpovědnost jedince za svůj osud. A někdy jsou ty podmínky takové, že to samozřejmě vůbec nejde a to nikdo jako nespochybňuje, jo. Ale tohle považuji takový podivně, no to je jedno, dobře. A tam se hlásila nějaká dívka vzadu? Tady byl dotaz. Potom. Dobrý den, já jsem Ellen Dietrichová a já jsem se chtěla zeptat, my ve škole vůbec nemluvíme a neučíme se ty dialogy a na sociálních sítích můžeme napsat cokoliv a nebojíme se vlastně nic napsat, jako nebojíme se napsat nic, ale já třeba osobně ve škole se bojím říct cokoliv, co řeknou ostatní a myslíte si, že jako mladí lidé budou s tím mít podle mě problém dialogovat v naší budoucnosti, jestli jako, jak tomu můžeme zabránit, aby jsme dokázali mluvit za sebe a za ostatní. My jsme znovu u toho vzdělání, o který jsme mluvili před chviličkou, a
já si myslím, že musí zaznívat, a vlastně nevím od koho, od nás, musí zaznívat, jak ten dialog je strašně důležité téma. Protože já, když jsem chodil do školy, tak se občas objevil nějaký osvícený pedagog, který nás vedl k tomu, abychom diskutovali, ale v podstatě to byl jako jeho, byla to jeho aktivita. Nebylo to něco, na čem by v tom školství byl kladen dotaz. A jo, je možný, že vy to nebudete umět stejně, jako my to neumíme, protože vlastně jsme během našeho vzdělání, vychovávání byl kladen důraz na něco úplně jiného a z mého pohledu mnohem méně důležitého. Takže zásadní je i dialog, jak ho vede samotný pedagog? No jasný, jako dobře, a na druhou stranu zas je to jako strašně těžký obou straně, protože my jsme měli na medicíně úžasného profesora, který s náma chtěl vést dialog, ale on prostě vždycky do té mlčící masy prostě položil otázku a pak šel k těm jako triviálnější a triviálnějším otázkám a taky narážel prostě na tu vlnu toho ticha. Ano, ta kultura toho dialogu v těch školách za mě nebyla ani z jedné, ani z druhé strany. Ten pedagog to většinou neprovokoval, ale zároveň ti studenti do toho většinou nešli, takže pak ten pedagog udělal prostě malou zajímavou skupinku, kde se diskutovalo. To si pamatuju velmi podobně, že vlastně když se objevil pedagog, který to chtěl stavět na nějaký dialogický formě, tak jsme byli úplně zatuhlí, protože jsme nevěděli, co s tím. Tady pan se hlásí a potom ještě vzadu, ano. Vojtěch Sedláček. V České republice je dneska víc než 30% rodin, který nemají měsíčně korunu na to, aby si ji uložili. To jsou všecko vlastně buď to už opuštění, anebo potenciálně opuštění lidi. To nejsou lidi, kteří si můžou sami rozhodnout, že to bude jinak. V Praze je, řeknu ten druhej moment. To všeobecné mínění o tom, že ty lidi, kteří se dostali na tu sociální hranu nebo za ní, jsme obecně přesvědčeni o tom, že si za to můžou sami. Proto se takhle chováme k tomu, když jim máme dát nějaké dávky hmotných nouzy, tak je zkoumáme a vlastně jim je upíráme. Největší kapacita ubytovací pro bezdomovce v Praze je loď Hermes u Štefánikova mostu. 180 míst. Víte proč? Protože Vltava nikomu nepatří. V žádná městská část takovouhle věc neodsouhlasí, protože by prohrála volby. Upozorňuji tím na to, že to postavení nebo to základní vnímání, jak to společnost a tedy politika, která je obrazem té společnosti, jak to vidí, je toto. Děkuju. Otázku nemáte? Nemám, děkuju. A nechtěl jsem ji položit, jo? Jako chtěl jsem jenom tohle říct. Děkuju. Děkujeme. A chcete reagovat? Během prvního lockdownu, když se zavřeli školy, tak 50 tisíc dětí bylo bez jakéhokoliv kontaktu se školou. To znamená, všechny ty děti z pravidla z těch skutečně sociálně slabých rodin, které měly šanci nějakým způsobem prostě přerušit ten cyklus chudoby, tak byly bez jakéhokoliv kontaktu a myslím si, že prostě jsme tím odepsali částečně další generaci. Takže máte pravdu, je obrovské množství lidí, kteří jsou neviděni, ignorováni a kteří jsou... Já pracuji s drogově závislými a stejně tak jako hrdě před volbama vždycky se ty městské části přetahují, jako kam ty drogově závislí vyšoupnout a s těma bezdomovcema je to ještě horší, no. Jo, já by ještě komentoval, jsou tam, nebo jdeme otázky. Tak ještě krátký komentář a prostor pro otázky. Ne, já by možná, jakoby, pozadě, já to, co říkáte, já tak trochu vím, jakoby, pozadě, částečně nějak instinktivně cítím a proto říkám ty věci, které jsem dosud říkal. Přidám jenom jednu věc, jakoby, co já se ptám, nemám na to odpověď.
ale já jsem si tu otázku položil následující, nebo na otázku, úkol pro politiku, pro společnost. Jakoby my žijeme jakoby v podstatě poslední 30 let jakoby s tím, že ne v České republice, znovu mluvím jakoby globálně na tom demokratickém západě, jakoby prostě žijeme v tom paradigmatu úspěšnosti jako, nebo soupeření, jakoby, z které jakoby vyplývá úspěšnost, a ta kombinace toho soupeření a úspěšnosti by měla být jakoby ta voda, která zvedá jakoby všechny lodě. Jakoby my dnes víme, že to tak není jakoby v podstatě, a že ten globální vývoj nás reálně jakoby v podstatě vede někde jinde, jakoby, že v podstatě to, co se děje se akumulace úspěšnosti na velice malých jakoby v podstatě centrech, a v podstatě akumulace neúspěšnosti, jakoby, do které spadají větší a větší části jakoby té jakoby v podstatě společnosti, včetně jakoby těch různých trendů, které víc a víc do toho budou posouvat i tu střední třídu. Znovu, v Čechách to není tak viditelný, jako, protože znovu tady je nějaký deštník té Evropské unie, tady je jako, v podstatě nějaký deštník jako, různých věcí. Jako, já to vidím v jiných části světa, jak to mnohonásobně víc dramaticky probíhá. A já potom jako, to, co se ptám, jako, v podstatě, jestli jsme schopni jako, najít ekonomický model a ekonomický sociální model, který krom jako, toho paradigmatu úspěchu jako na stoli jako stejně ekonomického hodnocení a stejně sociálně uznány jako něco, čemu se jako anglicky říká jako caring economy. Jakoby jestli jakoby tu péče jakoby o jakoby části společnosti různí, kteří tu péče potřebují a sami jakoby se nevypracují, jestli jsme to schopni ohodnotit jakoby tak, jakoby, že by byli dostatečný počet lidí, kteří to dělá. Jakoby momentálně to dělá hodně občanský sektor, ale on nestačí jakoby na tu velikost problému, dělají to jakoby nadšení profesionálové, ale potřebujeme mnoho násobně víc a já nevím, co je třeba, aby byli schopni jakoby, tu ekonomickou organizaci naší společnosti posunuli tak, jakoby, že lépe ohodnotíme a společensky potom lépe ohodnotíme ty lidi, kteří pečují o jiné, kteří pečují o starý lidi, kteří pečují o lidi, kteří mají psychické problémy, kteří pečují jakoby, o děti, kteří pečují o spoustu jiných věcí, jakoby, že tu péče jakoby, ty společnosti reálně potřebujeme a zdá se, že budeme potřebovat, nebo vždycky jsme potřebovali a teď potřebujeme pořád. A to je přesně to, co jsem myslel tím rozpojením demokracie a kapitalismu, že tohle to ruku v ruce, tyhle ty dva termíny, které jdou aspoň celý moje dospívání, tak jako dosáhly nějakého vrcholu. Pokud je 30% lidí, kteří mají existenční problémy a jsou a dokáže velmi jednoduše zneužít politik, který si díky tomu vlastně vytvoří business plán a je v parlamentu a je součástí jako liberální demokracie, tak někde musí být chyba, že jo? Protože pro něj to je jako velmi výhodná forma živení se, nikoli jako starost o lidi nebo o veřejný prostor. Jenom je otázka, jestli je to systémová chyba, protože já si nedovedu představit jinou kombinaci než tady tuto dvojici. Jako neznám jinou kombinaci, která by vlastně byla lepší. A no já myslím, že jsme ji neobjevili zatím. No. Možná, že jsme ji neobjevili. Uvidíme, co se stane, až skutečně těch jako starých a nemohoucích prostě v té společnosti bude přibývat. Já nevím, jaký jsou vaše zkušenosti, ale já vždycky mám pocit, jako, že nejvíc ochotná je pomáhat skutečně ta střední třída. Takže myslím si, že vlastně to zbohatnutí té společnosti je to rozšíření té střední třídy, že nakonec prostě je v tomhle tom nejúspěšnější, ale já nevím. A pojďme tedy k dalším otázkám, já vidím asi tři ruce. Dobrý večer, já jsem Tereza Moravcová a chtěla jsem vlastně odpovědět té slečně, která říkala, že má strach. A chtěla jsem vám říct, že tím, že jste tady si stoupla, tak jste ten strach překonala. A tak je to, jak vlastně říkal na začátku Honza Školník, každý z nás máme strach. A naším úkolem je ten strach překonávat v každý malý chvíli ve škole, tady, mezi sousedama, kamarádama a překračovat tu svoji komfortní zónu a přibližovat se ostatním lidem.
Takže jak se mladí lidi mají naučit dialog a komunikovat se sebou, když zrovna nemají nejlepšího učitele, který jim otevře dveře, jak se zmiňovali panelisté, no hledat to kolem sebe ve skautu, u kamarádů, v rodině, v církvi, na vesnici a překonávat ten strach nebo sám sebe. Jsem jenom to chtěla okomentovat tý slečně. Děkuji, Terezo. Jana Kohoutová z Gymnázia paměti národa a Českého středoškolského sněmu. My se tady vlastně bavíme o tom, že mladí lidé se nějakým způsobem v úzovkách brání dialogu nebo nechtějí s těmi učiteli zastali komunikovat, vlastně se nějakým způsobem bojí. Ale já mám jinou zkušenost. Já mám zkušenost, že mladí lidé se snaží vyhledávat diskuzi, snaží se navazovat dialog s jinými generacemi a snaží se své učitele, své rodiče přimět k nějaké diskuzi, k nějakému dialogu. Ale ty starší generace s nimi mluvit nechtějí. Nechtějí slyšet, jak za nimi jejich dítě nebo jejich svěřenec ve škole přijde a zeptá se, proč nás učíte tohle, když my všude vidíme, že je to jinak. A často se bojí té konfrontace. Ale mě tím pádem zajímá, co si myslíte, že by mladí lidé měli dělat, když takový to input k diskuzi nefunguje, když s náma starší lidé odmítají mluvit. Co máme tedy dělat, abychom rozvíjeli dialog ve společnosti, když chceme budovat demokratickou společnost? Děkuji. Já bych odpověděl na to, že pravděpodobně ano, pravděpodobně se setkáváte vy a mnoho dalších, jako se starším, který v podstatě nejsou ochotní poslouchat, nejsou schopní, jsou tolik zabedněni, že nejde jim to, i pokud se pokusí. Jsou, myslím si, jiní starší, nebo jiní, jakoby, kteří jsou to schopní, a vyhledajte ji a začnete jakoby, s nimi. Jako myslím, že v podstatě tady najdete jako dostatečně jako v podstatě schopných, chytřích i starších lidí, kteří jako přemýšlejí a s kterými můžete vést jako velice podnětný a obohacující jako rozhovor s vámi. A to, jak jsem jako říkal, tu osobní zkušenost se studenty, to je z velmi úzkého výseku, kde já jsem působil, to je prostě vysoký umělecký školství na divadelní fakultě a to je, myslím, velmi neperspektivní vzorek jako obecný. Jo. A zároveň jsem teďka dělal takový dokumentární seriál, jak se dělá dobrá škola a poslední 3 roky se to dělalo během covidu, odložilo se to mockrát a tam Tomáš Ferste, který se vzděláváním zabývá hrozně dlouho, vybral 10 škol, které víceméně základních, ale jsou tam i 2 střední, které dlouhodobě uplatňují nějaký, řekněme, alternativnější postup, přístup ke vzdělávání, který se už osvědčil v čase, že funguje, narazili na spoustu slepých uliček. A to pro mě bylo úplně, já jsem opravdu podlíhal obrovskému dojetí, při každém setkání bylo to i ve velmi komplikovaných oblastech, Krnov, Teplice, vlastně školy, kde mě vždycky provázeli 2 studenti, kteří byli vybráni z té školy a jako tak sebevědomí, otevřený bytosti, dialogu jsem jako dlouho nezažil. Vlastně to byl naprosto jako rovnocenný partnerství a i v těch školách jsem měl pocit, že existuje jako velmi, samozřejmě bylo to ze 3 dnů, který jsem tam strávil, jo, ale že to je velmi jako otevřený, bezpečný komunikační prostředí. A jediné, co bych vám řekl, jako ve chvíli, kdy někdo třeba na to nepřistupuje, tak zase si myslím, že to je opravdu ten čas, prostor jako a společný bytí někde, kde to jako řešíme delší dobu. Jo. Že zrovna ty jedny studenty, který jsem potom přestal učit, tak jsem teďka vzal do Davidského divadla jako celý ročník a děláme hru Viktora Iga z roku 1830, nikdo ji nezná, ale je to hra Hernany, která kdysi byla jako vítězství romantiků mladých, bláznivých 25 letech, Igovi bylo 28, nad starými francouzskými akademiky, jo, neoklasicisty, se svými 3 jednotami prostě prostoru děje a času a všechno. A tady to přišel někdo a chtěl to zbořit úplně. A my teď procházíme ty situace a vlastně mám čas mimo tu školu jako strávit 4 hodiny denně s nima v nějakém dialogu a je to obrovský posun a přínos jako pro mě, že mi dochází spoustu věcí, proč jako z jejich pohledu jsem tady úplně mimo a tady jsem jako strašně, jako vůbec nechápu, jako o čem mluví a tak, ale vzniklo to vlastně si myslím až tím jako časem, který jsme na sebe měli. No. Možná mě vyvedet i, promiň, povídej.
nevzdávat to a snažit se prostě znovu a znovu a uvědomit si, že to, že prostě my staří vám mladým nerozumíme prostě po mnoho tisíciletí je v podstatě konstanta. A na druhou stranu mě taky strašně štve, protože já se vracím pořád k tomu covidu, kdy opravdu bylo vidět, jak ta mladá generace je všem, ale jako úplně jedno. Tak se řešily přijímačky, kdy všichni jsou strašně překvapení, že prostě před 15 lety se narodili děti, které teď prostě nějakým způsobem mají do školy. A to, že prostě po vás mladých nešel žádný populista, je daný hlavně tím, že prostě nemáte volební právo, takže prostě jste všem ale jako úplně ukradení. Takže jo, to já slýchám, jak prostě chybí debata o ekologických tématech například. Všichni si dělají prostě srandu s lidí, kteří se přilepují k asfaltu, ale oni se přilepují s asfaltu, protože je prostě vůbec nikdo neslyší, vůbec nikdo je nevidí. Takže znovu, prostě znovu zkoušet, bořit, diskutovat. No je pravda, že jestli někdo prostě přijde na lepší model než demokracie plus kapitalismus, tak to bude tato generace a my na ně budeme křičet, že jsou na marxisti, no. Já jsem jenom ještě chtěla připomenout, že nejde jenom o učitele, ale i o to, čím se ty děti setkávají potom doma. Já jsem jako dítě pořád slýchala, když se mi něco ve škole nelíbilo, učitelům se neodporuje. Když přijde za mnou syn a říká, máme 3 týdny, jsem dělala na projektu, představil jsem ho, prezentovala jsem ho ve třídě, učitelka mě to celý schodila ze stolu a pak řekla Mikuláši, promiň, já jsem teď naštvaná na Belčáky, který jsem učila minulou hodinu, tak jsi to odskákal ty. Tak mu řeknu, není to správný, nebudu mu říkat, učitelům se neodporuje. Ale já doufám, že třeba tohle se mění konkrétně. Určitě teda bych to neházela jenom na ty učitele. No. Že asi dobrý mít doma podporu. A další otázky. Ale já totiž nevím, kdy musíme ultimátně skončit. Je 17.31, mělo to být do 17:30. Tak tady není vedení, tak ještě asi můžeme. Už jde vedení. Tak děkuju, dobrý podvečer. Petra Kepertová, já navážu na to téma vzdělávání a napadá mě u toho, co tady zaznívalo od mladých dam, jak vlastně zařídit to, aby se dialog, respektive diskuze, stala nějakou sdílenou hodnotou, která se stane společenskou zakázkou pro vzdělávání. Protože ve chvíli, kdy je něco hodnotné, tak to přejímáme do toho vzdělávacího systému a nějakým způsobem to akcentujeme. Nicméně z toho, co tady navnímávám, i přesto, že seriál Jak se dělá dobrá škola mi přijde jako úžasný start, ale jak opravdu udělat z diskuze a dialogu tu hodnotu, na kterou se zaměříme a stane se systémovou společenskou zakázkou pro náš vzdělávací systém, protože je to opravdu důležité, slyšeli jsme z několika dalších důvodů a může se nám to pak vlastně jako velmi vyplatit i v těch dalších oblastech. No a to nebyla poslední otázka, takže máme ještě poslední otázku. Má ještě někdo poslední otázku? A jinak velice děkujeme. Děkuji. Já mám vlastně takovou tematickou. Kdy končí, nebo kdy je správný ukončit dialog? Protože máme tady... máme tady totiž situaci, že by to mělo jít dávat nějaký vzor. A jeden dialog se vede 2000 let o tom, kde budou žít Židé, skončilo to válkou. Na východě máme válku, kde se v podstatě, jak se říká, válka je nedostatek diplomacie a diplomacie je o dialogu, takže kdy se má skončit dialog, protože moudřejší má ustoupit, ale to není dobře, ten blbec neustoupí nikdy. Děkuju. Tak prosím. Já na to neznám vůbec žádnou odpověď. A myslím si, že možná, že to, že na to neznám odpověď, je dobře, protože si myslím, že člověk by si měl tu otázku klást znovu a znovu. A to je podobný téma, který jsem říkal před chvílí, kdy se máme snažit oslovit někoho, kdo je pro Rusko. A kdy si máme říct, že prostě se od toho člověka chceme oddělit, protože ten člověk to prostě nemyslí dobře. A já si myslím, že člověk prostě k té otázce musí prostě přistupovat individuálně s pokorou a spíš se snažit diskutovat, než se snažit oddělovat, ale jsou momenty, kdy prostě oddělit musí. Jiří? No pro mě je to ten moment, kdy se to nějak zacyklí a je vidět, že prostě no, k tomu posunu nedojde. Na tom SV to bylo ve chvíli, kdy prostě došly racionální argumenty a přišlo ne, protože prostě ne.
A ještě spojeno třeba u babičky, celoživotní voličky komunistické strany, při všech debatách o tom, co dělali v 50. letech, a tak to vždycky končilo větou, a víš, co dělali Němci? A nikam dál se to jako už nikdy neposunulo, tak tam potom asi je konec. Já odpovím tak možná osobně, co nevím, asi se to nemůže generalizovat. Já přestávám jako vést dialog v okamžiku, kdy vidím, že jakákoliv moc začíná v podstatě být agresivní, a v toj chvíli jako v podstatě se snažím zorganizovat, kohokoliv můžu organizovat, aby se bránili od moci, která je agresivní. Kdy je bezmoc agresivná, jako je potom se spíš snažím jako je podstatě pohopit, snažím hledat způsob, jestli můžu vytvořit nějaký jako prostor důvěry, přes které jako by se můžu dostat jako k tom dialogu, se kterými bezmoc na mě je jako verbálně agresivná, protože většinou jako by na víc nemá. Tak to byla poslední slova. Já moc děkuju za prostor, čas, za to, že vy jste si udělali čas. Moc děkuju hostům. Tomáš Rektor. Jiří Havelka. A Igor Blaževič. Děkuji vám taky, že jste měli trpělivost s mojí bosenskou češtinou. Byla krásná.